co tam není. Říkám, pan Hajný. Naprosto originální a netradiční inteligentní humor. No, no mě to slovo, co jsem dvakrát řekla, určitě jinde neuslyší. Já se přiznám, že miluju ten příběh. Mám má takový úplně excelentní příběh s kajakem. A to, když člověk poslouchá, to mi připadá, že to je neuvěřitelné a ono se to opravdu stalo. Takhle jsem četla jednou v sobotu noviny a z nudy jsem četla inzeráty. A strašně se mi tam zalíbil jeden vodák turista, hledal kamarádku na vodu a toulky přírodou. Já jsem říkala, to jsem určitě já, protože já jsem v životě na vodě nikdy nebyla, že jo? A jsem líná na krok, jo? Takže jsem říkala, to bude něco pro mě, tak jsem říkala, o to píšu, okamžitě. To byl inzerát. Prostě vodák, turista hledal kamarádku na vodu a toulky přírodu. No tak jsem říkala, to jsem já, vej. Jasně, to bylo jasné. Tak si odepsala. Co pak to, ale jak jsem má ty euforie, že to si můžu lajsnout, tak jsem napsala jí ve verši. To je hezký. Veršomaně, mi se to líbilo. Takže jsem to poslala hned, abych to, víš, Jirka, musím to poslat hned, abych nestratila kuráž. No na mou duši za týden přišla odpověď, že teda takovou ženu hledal. Že jako sám píše, takže, ale že ve verších ještě teda napisal. No a že teda tu vodačku bere i tu turistku, že aspoň bude mít společnost. No takže jsme si sešli, no to kolegyně mě by to namalovali, by ti na to načesali, protože to mě, no to je jedno, tak jsme se ještě sešli, tak on byl takovej prostě humorista taky, tak to by se mi jako říkám, to se mi líbí. No až na to, až potom teda začal, který řekl, že jsem sjížděla a kam jako vyrážím, já teď zůstala úplně paf a říkám, no, já jsem teda jednou jela tramvaj po neckách po rybní na Moravě a chodím do práce pěšky, mu říká, prosím vás. A kam? Já jsem říkala, no mám to 10 minut. Zajímavá diskuze. Zůstal pav, říká, no tohleto, to snad není pravda. Proč jste psala ten inzerát? Já jsem říkala, no protože se mi jako líbil. On říká, no ale jako teda tohle se jako, to já neberu, tohle. Vy mi napíšete, vodače, jako, že prostě, že bychom se mohli takhle. No nic, tak jsem přišla druhý den do práce, holky byly zvědavý, tak se mi říká, holky, konec. Jak jsem začala, jak jsem skončila. A no tak se mi to vyprává, se strašně smáli. A tak jsem to pustila z hlavy a za týden telefon. Paní Maruško, nic není ztraceno. Já jsem si to rozmyslela, co není, může být. My to budeme nacvičovat a vyrazíme potom. No takže to bylo únor, 20 pod nulou a půl metru sněhu. Vstala, ty jo, na rybníku. Ne. Kajak nafukovací, tak ho přitáhl do garzonku, tak já jsem tam přišla, přes celou garzonku kajak, tam už nebylo místo, tam byl jenom kajak a říká, jo a já jsem ještě říkala, a mám si sebou vzít plavky. Tak je dobrý, ne? Ono bylo 20 pod nulou. Sněhu po kolena a já jsem se hrabala na Novodvorovskou v plavkách. No takže teda jsme nacvičovali nastupování a vystupování z kajaku. Bylo to hrozný, nacvičovali jsme to asi přes 2 hodiny. Už jsem měla dost, teda jsem říkala, už fakt
No prostě, ne, on vlastně byl pedagog taky, takže prostě, že se to musím umět, až potom vyrazíme, takže aby to bylo dokonalý, no takže zkrátka. Takže tak 2 hodiny jsme trénovali, již potom teda uznal, že by to šlo. No tak já jsem měla strašnou radost. Tak jsem skákala a křičela sláva na zdraví letopisí. A potom druhý den mu sousedi si stěžovali, že příště, až bude pořádat mejdan, aby jim to řekl, že prostě půjdou do kina, jo. Takže takhle jsme to... No nic, tak takhle jsme začali a skončili jsme. Potom v létě na Živohošti, na Přehradě, tak jsem kajak rovnou převrátila hned. Všichni obrátili jsme se oba do vody i věci. No a teď on prostě na mě spustil, že jsem to nacvičovala, že to mám umět a že prostě, že zkrátka už mě nikdy na vodu nevezme, taky nevzal. No a potom teda, když viděl, že opravdu s tím chozením to je jako špatný, tak jsme, že nějak prostě tak koupil trabanta, viď? Tak já jsem vyjížděl. Takže vyjížděli na tom ke přírodou trabantem. No bože, no tak. Hezky. Jedna, no to je to zase už potom moc erotický, to ne. Je s těma sousedama. No, tak to musíš povědět, to je úplně dokonalý. No tak jsme takhle vyjížděli, to jsme byli, já už nevím kde, a bylo strašně horko. A přijeli jsme domů, to bylo, teďka byli na chatě, že jo? A teďka, že bude fotbal. No a jako jsme byli úplně spocený, tak říkal, já se jdu osprchovat rychle a půjdu se podívat na fotbal. Tak já jsem šla se sprchovat po něm. No tak, že byl fotbal, tak já jsem prostě se celá sprchovala, že jo, to voda tekla, kam asi neměla. No a najednou prostě... Jsi vytopila sousedy. Najednou někdo zvonil. A já jsem si říkala, Ježišmarja, kdo to tady zvoní, jako, no, ale myslela jsem si, Míra otevře. No a Míra, jak bylo horko, že on bydlel v paneláku, tak zkrátka byl i bez trenek. Prosím tě. No, protože bylo horko, tak... Jenže ono to bylo sousedka, co bydlela po něm. A oni měli všichni klíčeňa. No sousedka, když se nedozvonila, tak jsem myslela, že není nikdo doma. Tak otevřela a mezi tím Míra vyšel. Teď sousedka zůstala úplně štajf. Říkala, tak vy jste doma, pane doktor, vy jste doma. Jo. A neotvíráte. A on říká, no ale co vy tady děláte? Vy jste mě úplně vytopil. Mě tam také se valí voda v koupelně po stěnách. To má, já se sprchuji. No teď... Míra teda šel do koupelny, já oděná ručníkem a teď já sousedka. Jo, tak to je. Takhle to je. Takže prostě nám tam dala díl. No on říkala mu, že se nestydí. To ve tom věku, že jo? No tak to dopadlo. No. Takže mám říct, že jsem posledně nepozdravila, že to napravuju, jo? Jo. To hlavně už začíná. No já teda na Vánoce se musím napít. Na Vánoce? Tak zrovna nemám momentálně. Ale akorát teda, jak jsi říkala, jak... jsem se chystala na vánoční úklid a pořád se mi do toho nechtělo, pořád jsem to odkládala. No a jednou večer, tak bylo asi 9 hodin večer, slyším takový bouchání. Říkám, Ježíši Kriste, kdo to tady straší, 9 hodin večer, to se už taky nesmělo, že jo? No, byl zákaz, 9 hodin večer, mlácení. A tak poslouchám a říkám, to je od sousedu.
No, tak a najednou takový rány, takový prostě nějaký bourání, jakož, tak jsem říkala, Ježíši Kriste, ono to vypadá, jako kdyby to bylo i u nás. Tak jsem chodila po větě, až jsem otevřela dveře do špajzu a tam veliká díra naproti dveřím, oblaka prachu, suť v celém špajzu a tam veliká díra a mý soused s brejličkama na nose takhle a teď jsem na sebe koukala. No a pana drobného, dej mu pánu věční nebe, napadlo jedině. Dobrý večer, paní sousedko. Pozdravil ty díře. A já říkám, dobrý večer, a zavřela jsem dveře. A teď říkám, ježišmarja, tak jsem zase otevřela. Pan drobný stále v díře. Ten prach se pomalu usazoval, jo. A říkal, tak jsem se k vám nějak nechtěně proboural. No, já jsem říkala, no to vidím. No já vám to spravím. Spravil, ale tím pádem teda jsem musela opravdu vygruntovat, protože to bylo všude prach. No, takže také mám vánoční, jak jsem nechtěla uklízet a potom už jsem byla donucená. No, jedině takhle. A tak my jsme mohli zůstat u těch sousedů. No, vidíš. No, ještě. Ty ještě korunovali pak toho Silvestra. S tím jsme se nějaké užili. My? Nejdřív soused, potom sousedka. Alžběta si pozvala návštěvu z Německa. A teď už neměli kdy, a sousedka byla jako varnice, sice taková samorostlá, ale jako bezvadní věci měla. Hlavně měla takovou krásnou panu, takovou jako, ona jí dala název mořská víla. Takže jako tak vypadala krásná, teda do půlky těla je teda bez, že jo? A potom nějakou sukni nádhernou. Životní velikosti. Životní velikosti ještě, no a teďka, no tak to jenom chci jako poznamenat, jako co měla všechno v bytě, viď? Tam to byl zámek. No až Peta si pozvala z návštěvu z Německa na Silvestra, teď už Péťa neměl kde spát. Tak, no takže už, a už teda přišli už k ránu vlastně, až tak jsme ho strčili k sousedce, že tam zrovna nebyla doma, já jsem měla její klíče, ona zase naše. A no tak Petr se svalil na gauč a ráno se probudil nad ním pana, že jo? No, Petr jak koukal chudák, potom nám vyprávěl, on teda byl Němec a uměl česky bezvadně. Já jsem se probudil a co to vidím, pane bože, takovýhle prsta. No, já jsem si myslel, že jsem portéru taky. Potom jsem si zpamatoval, tak jsem jako šahal a ono to bylo dřevěný. Takže nic. Byl zklamaný. No takže přišel veď potom k snídani a teda byl neskutečně zklamaný, víc, že nic, jakože to bylo, ale to bylo opravdu krásná dřevina. A já jsem mu na to řekla, jak na nový rok, tak po celý no, rok. No, vidíš, no, to už byl nový rok vlastně, no. Teda už jsme přešli ty Vánoce a Silvestr, tak já bych začala lednem, teda, když už jsme byli v těch měsících. To jsme právě po revoluci vyráželi hned, jak se otevřely hranice, tak jsme vyrazili v lednu do Dánska a Švédska, květnu do Řecka a v září do Egypta. Takže jsem si musela vzít i neplacenou dovolenou a na Vánoce jsme jedli jenom suchý filé s bramborima, suchýma, protože jsme neměli vůbec žádný peníze. Já jsem to všechno projezdila. Ale zase stálo to za...
ale stálo to za to, teda myslím, že za všechny prachy teda. Jo, hlavně teda... Hamburg mami, viď? No. Tím učili no, začít. No, ono po každý, ale v tom lednu, to jsme právě přicestovali do Dánska, byli jsme ubytovaní v Kodani, v takovým hotelu. To bylo hotel jak kajuty, jo, lodní. Jenom prostě. Jenom palandy pro dvě osoby, sklapovací stolek a židličky a na chodbě byly toalety a sprchy, ale to všechno bylo řízené na kartu nebo na fotobuňku, aby jsme to vůbec neznali. To bylo strašné, my jsme se báli otevřít, nebo jsme neuměli vůbec otevřít dveře. A teďka do té koupelny, to bylo prostě jako na toaletu, to vás hned osprchovalo, jo, umělo, když jsme včas neutekli, tak jsme byli posprchovaní ze spodu. A když jsme... My jsme z toho byli úplně v šoku, protože... Nebo třeba to ještě kohoutky, když jsme hledali, jak roztočit kohoutek a ono nic. A my jsme jako blbci pořád, Ježíši, kde se pouští voda, než jsme přišli na to, že tam dá ruce, voda teče sama, to jsme vůbec tady neznali. To bylo taky, no a ve sprše to bylo tak, to jsme si museli ještě líknout a když jsme se neslíkli, tak už jsme byli posprchovaní i oblečení. To jsme si museli všechno natrénovat, to bylo všechno. Takže se stalo, že všichni vlastně měli pokoje a všichni sprchy byly na chodbě, že se stalo, že jsme vylezli naraz ze všech pokojů, teda z těch, co byly na pokojích, ze sprchy, osprchovaný i v padrek. No. Takže to by bylo, no, takže to jako ale zvykli jsme si. Zvykli jsme si, museli. No, tak to bylo bezvadný. No a když jsme jeli naspátek, to bylo docela mrazy, a takže se, že v Německu se přes, jsme jeli lodí do Dánska naspátek, takže to bylo od vodníku, to nebylo od cestovky přes hory, takže si chlapi vymysleli, že bychom je mohli jet přes Hamburg, že tam je ta noční čtvrť a ta třída, že jo? To my jsme taky neznali, to bylo v 91. roce, no, ženský nechtěli, no a chlapi to prosadili. Tak jsme na mou duši jeli dopřed, to byla že oklika, to jsme si strašně zajeli, no ale prostě skončili jsme v Hamburku, bylo přesně 1:10, jo, to se za to do smrti nezapomenu, 1:10 v noci. Mráz, jo, no. Ta třída opravdu je to, jsme to vůbec neznali, víte, to bylo vedle sex shopu a prostě tyhle děvčata tam postávaly i v té zimě na rohu a toku chlapy nevěděli, kam se obrátit. No a teďka my jsme šli, to jsme to celý prošli, teď nás tam zvali i nás, že jo, tam byli vlastně takhle u těch podniků, tam stály takový ty uvaděči nebo prostě... No a teď jsme ještě, bylo nás asi 7, také tam jsou široký chodníky, bylo nás asi 7 a Slávina, že musím na ní pořád vzpomínat, že taky bylo číslo, Slávina měla takovou čepici ruskou, vypadala jak matrioška z těch ruských filmů. Taky jsme vše ve Švédsku, že tam to už přece bylo na úrovni. Když jsme tam teda vystoupili, se tam vylodili, tak jsme budili pozornost na to, že jsme byli jak z Dálního východu. No hlavně teda Slávina v té čepici a taková chlupatá, takový ty čepice ruský. A teď Slávina, jdeme do sex shopu, jdeme do všeho, ta čepice Ta čepice se jí klepala a já jsem dostala takový záchvat smíchu, kdy jsem viděla tu Slávku. Mě bylo skoro 70 a hrabala by se v noci, v jednom noci do sex shopu. No
A já jsem dostala takový záchvat smíchu, ale teče naproti nám jako pán s těma francouzskýma hulima, nebo Berlin, nebo to bych spíš obojí takhle jako odstrkovala se s těma hulima. Já byla na kraji a jak jsem se strašně smála. Mně potom došlo, že asi si myslel, že se směju jemu, protože když také jsme se míjeli, tak já jsem dostala takovou rány do zad. Tou holí, to byla taková rána. Ještě, že jsem měla zimní kabát a svetr silnej, já jsem zařvala. Já jsem tak lekla, teď se otočím a on šel za sebou, jo, s těma berlima kráčel. No, on asi, a potom mi došlo, že asi si myslel, že se směju jemu, že také se hrabe vlastně s těma v těch francouzských holích, že jo, potom o té třídě, že jo, že schání nějaký ty děvčata, no, ale já jsem se smála Slavině, ale teda, no tak kdybych neměla kabát a se nejvědět, tak teda mám přiražený vzáda vejpů, že to bylo strašný. No, šel do... No, a teďko, ale oni se všichni strašně smáli, ty prostě, tím to bylo k smíchu, no, tak to byla taková, jakoby, taky vzpomínka, jak jsem dostala v Hamburku, ve vykřičení čtvrti, ránu do zad, že jsem od no, takže to bylo. A dostala se do toho sex shopu nebo ne? Ale nešli, kdy se všichni smáli jako blázni a už je to všechno přešlo, že jsme na zpátek. No, tak těším, no, chlapi by tam šli, no, že tam měli manželky, viď, no tak to víš, to by... Zase ty tam jít nechtěli, no, tak to tam... se hrabali do autobusu. Říkám, vy jste tady nějak brzy. A říkám, vy jste viděli, co jsme zažili, jo, co jsme zažili. Protože myslím, že oni se pořád smáli prostě, jak jsem dostala tou holímu, to taky bylo hrozný, no. I pro mě, ale pro ně, že jo, pro ně to bylo... A co jsi měla po tom lednu? No to jsme byli právě v tom Řecku, no tak tam celkem to jakž takž proběhlo, jako bez úhony snad. Až na to, že jsme jeli do Aten, jsme byli u moře a potom jsme vyráželi, tak jsme jeli potom na delší zájezd do Aten. A tam jsme šli na Akropolis, no a tam byla taková, no pořád se nám zdálo, že jako málo, teda mně se zdálo, že jako málo nějak vidím, jako jsem pořád chtěla vidět jako víc, jo. A byla tam taková skála jako homole cukru a i hladká, jo. A já si říkám, jsme tam byli s kolegyní Maruškou, říkám, hele, člověče, možná z té skály by tam byl větší rozlet. Maruška, ne, aby ti tam napadlo líst, to se šlo schopná. Já jsem říkala, člověče, ale opravdu, když se opravdu tam vyškrábeš, tak budeme víc vidět. Ono říká, to mě ani nenapadne. No já se mě to napadlo, tak jsem se tam vyškrábala. No neviděla jsem asi o moc víc. A nejhorší bylo, když jsem měla slíst dolů, ono to bylo docela takový kluský, tak jsem se bála slíst dolů, úplně jsem dostala prostě. A teď jsem tam stála. A Maruška říkala, polez dolů, nebo nám všichni utečou, jo, a já jsem nemohla. Já jsem se bála, jsem říkala, tak Ježíši Kriste, já teďka neslezu. Teď jsem pobíhala potom takový malý plošince. Maruška říkala, hele, já už jdu, já tebe nebudu čekat. No já jsem úplně, jsem říkala, Ježíš, co já tady budu sama dělat. A teďka se tam nějaký, to byli Francouzi, dva viděli, jak tam pobíhám, a si mysleli, že opravdu neslezu, no tak potom nějak zkrátka se jim podařilo, tak mě snášeli z té skály a Maruška pohotově to fotografovala, potom to ukazovala všude, říkala, hlejte, Maruška se vyškrábala na skálu a potom museli chlapi snášet dva, pochopitelně, a nafotila to, no to byly teda fotky, to byly popukání, ona říká, teď bych to někam poslala, tak ještě vyhraju první cenu, no. Tak jsem říkala, no takže to bylo akorát
No a potom teda v září v tom Egyptě, tam teda, tam se nám to povedlo. Hlavně teda mě, se na to musím napít. To bylo teda dílo. To bylo snad koruna všech zájezdů, protože za jedno ten Egypt, že jsem si tam přála vždycky jet, vidět pyramidy a údolí králu a poklad Tutanchamona, muzeum, takže zkrátka jsme všechno viděli. A potom jsme jeli k moři, k Rudýmu, tam jsme byli asi 3 nebo 4 dny. No a taky to jsme se spálili hned. No takže potom jsme čekali na večeři. Jo, a ještě jak jsme byli ubytovaní, musím říct, abych na to nezapomněla. To nevím, jak teda, kde to sehnali, ale to by jsme byli ubytovaní, to bylo jak v haremu, takovej kruhovej dvůr, a do toho dvoru byly pokoje, jo. Takže my jsme tam úplně, já se říkám, Ježišmarja, tady jsme jak na mou duši, jak v haremu. A co pak to, ale to byly pokoje, my jsme byli 4 a ono tam bylo akorát postel, jo, přes celý pokoj a nic víc. Jedna postel. No, jedna postel, jedna postel. To jsme říkali, no to snad není možný, to je to, jak to já budeme spát. A tady jsme se průvodkými říkali, no co, tak to je daný, no tak jsme spali všichni 4 postely. Teď jsme se dobře spát na kraji, nevím proč, takový kraviny. No ale bylo to hrozný teda spát opravdu v 4 vědní postel jako obrovská přikrývka. Jedna? No. Proč ty ženský? No to byl zážitek. Že, ale vy jste tak takový korpulentní. No, no tak právě proto jsme se pořád hádali, kdo bude spát na kraji. To jsi měli jenom takhle, víš? No, no, no prostě, no tak... No tak to jsme taky přečkali, museli. No ale to jsme čekali na večeři a teď jsme tam seděli opravdu všichni 4 na ty postelách, tam nic jiného nebylo. Všichni 4 vedle sebe jak slepice v řadě. A teď tam byl zvonek, jo. A teďka jak jsem byla u toho zvonku, tak jsem takhle, jak říkám, z nudy, tak jsem začala jako mačkat na to tlačítko a ono nic. Takže to nefunguje to. Jako u nás. Všech nic jim tady nefunguje, jo. A zase jsem se zvonila. A holky se seděli v klidu. Najednou, jak jsem tak šíleně zvonila, tak se najednou šíleně rozletěly dveře, jo. A nich stál takový krásný kluk, asi 25 letej, oděn jenom jakoby rouškou, jo. A teď Egypťan, ne? Egypťan, krásný kluk, ale to říkám oděn rouškou, takže prostě postavu všechno. No a teďka se rozletěl, jakože už se tak divoce zvonilo, tak on divoce přiletěl. Já teďka koukal 4 ženský na posteli. Nevím, ale kdo víc byl překvapený, jestli no holky ty koukaly. No já taky, byla nejstarší. No já taky, no my všichni. No a teď jsme na sebe koukali. No tak slavině bylo asi 70. potom asi 65. Já jsem byla nejmladší, ano, ale stejně, viď? No a teď jsme na sebe zírali, jo, teď překvapení na obou stranách. No tak on jako popošel blíž, jo, se nás prohlížel jednu od druhý, začal u Slávky, to teda jako zavrhl. Přes Evu to taky se mu moc nelíbil, no a my s Jarkou tak jako furt jako koukali. My jsme taky koukali, jo. No a teďka jsme říkali, Ježišmarja, co to, vlastně to tam ještě byla Jana místo Jarky. Jana říkala, holky, jdeme. A vyletěla, proletěla okolo něho dveřma a vyletěla ven a my znali přesně jak slepice z kurníku jsme vyletěli.
na ten dvůr a tady jsme tam stáli a nechali jsme ho tam, jo, protože jsme nevěděli, která bije. No a ty jsme tam stáli, takže mi říkali, Ježíš, co tohle, to, co nás to potkalo. A v tom šla průvodkyně a my jí to říkáme. My jsme tam nechali doklady, že jo, peníze, ty jsme toho moc neměli, že jo, ale stejně, no, pas. Teď jsme tam stáli, šla průvodkyně a říká, vy už jdete k večeři, to je trochu, jste si přispíšili. A no a těma říkala, Jana jí to říká, představte si, my si tam sedíme, teď tam vrazí kluk a nechci nás prohlížit, jako, když máme jít na jatka, nebo co, spíš on. A teď se začala smát a říkala, no, víte, já jsem vám zapomněla říct, že jako, když se zazvoní, tak to jsou erotické služby, na požádání. No a ona říká, no, ona, Máňa zvonila jak divá. Tak to je ono, no prosím mě. No holky mě chtěly zabít na místě, to prostě říkali, to je na zabití tohle, to už, to, co my jsme museli s ní, co jsme s ní vydrželi, co jsme zkusili za celou dobu, ale to už je na zabití. No, tak chudák Egypťan, jak muselo no, být, když přišel, kdy tam... Teď, ale my jsme tam se báli jít, tak jsme ještě potom obranu jsme se ploužili na tu večeři, no ale přišli jsme a báli jsme se, že tam bude, už nečekal. On už nečekal, ale nic se nám nestratilo, tak co se nám taky ztratilo, že jo? Našich pár švesty, to jsme... No takže to... No holky říkali, hele, to zabijeme, tu prostě, to zabijeme. Tam nedožije rána, jo? Tohle to, co jsme zažili s ním. No ale ono se mi to vymstilo, protože druhý den taky to jsme jeli lodí, že jo, tam na ostrov. No, bylo to krásný, to zase další povídání. Já jsem si odřela paty a tak jsem, že jsem měla boty z takový páskový, já jsem si odřela paty, tak jsem si vzala pantofle, dětkový, jsem si vzala domácí pantofle, já vím, že jsme s těma pantoflama cestovali taky. A holky koukali, říkali, hele, Máňa jde v pantoflích na večeři, já pak tě mám odřený paty a vůbec tam si přijdu a sednu a budu sedět, jo, takže nic se nebude dít, nic se nestarejte. No tak jsme vyrazili a to byly pantofle takový zimní, takový, aby to se mě napadlo do Egypta, si brát zimní pantofle, domácí. Maria, no takže on to vypadalo, letní šaty a zimní pantofle. No. A říkám, co, tak přijdu tam, zasednu, že jo, sednu, najíme se a půjdeme domů v pantoflích si dojít. No jo, my jsme tam přišli, tentokrát teda jako zase pozdě, a teď tam bylo už všechny stoly obsazené, to bylo na verandě, akorát jeden byl volný přímo takového parketu. Tak jsme tam šli sednout a zasedli jsme a mezi tím přišli hudebníci, byli asi čtyři a ještě s takovým prostě jako jejich vedoucím. To byl Egypťan, ale ten byl mimořádně vysoký a v tom jejich hábitu v takovým, jak já říkám, sárí, teď že ono tam foukal vítr od moře, tak to na něm vlálo. On takhle stál, že jo, tak ho všechny ho obdivovali. No a nic, takže jsme, že si poručíme večeře, že si dáme rybu, to jsme si objednali. No a akorát nám ji přinesli, když začali hrát. Já říkám, Ježiš, já mám hlad, já se to... Než jsem se do toho začala pustit, oni začali hrát. A měli Egypťan, no nenapadlo nic jiného, než přijít k našemu stolu a vyzvám mě k tanci. Teď já zíral na tou rybou, jo, říkám, Maria, co to zase je? To nekončí tohle. A teď říká, Jana říká, holky, Máňa v těch pantoflích.
talíře, jo? A teď... Já jsem taky jako chtěla jíst a on to on jako, tak jako vyzval jako ruku, tak a teď mu to na něm plálo, jo. No a já nic, já jsem se chtěla pustit do toho talíře, říkám, do té ryby, říkám, co? Tady jsou ještě další, že jo, můžou jít další. No, tak jsem mě, ne, jenže on zase jako se uklonil a zase jako, že jo, no tak teď, jo, nevěděla, co mám dělat, jo, ale nechtěla jsem se zvednout, protože říkám, Ježíši Kriste, v těch pantoflích, no, no. A nic, sedím a on zase prostě, a to už energeticky, už je prostě, no a tak já jsem ukázovala, že tam nejsem sama, že můžou jít další, a on, ne. Ty prosím tě, to mi nedáš tady facku. No, to on takový, ne, no tak, no takže, tak, takže jsem, donucená stoupno, no holky ty už ležely v talířích, protože už mě viděli. No, mě blbce nenapadlo, ty tohle zoutají tam bosa, jo. No tak jsem tam nastoupila, takže on už tam stál, byl takový připravený, že jo, teď mě spustil, tak on mě vzala za ruku a teďka krok takhle, tak já jsem říkala, no, mi už to je všechno jedno. Takže jsem taky se snažila, jenže mu také vyhodil nohu, tak já jsem ji taky vyhodila, jenže jsem vyhodila ten nohu, on mi ten pantofel letěl. Jeden pantofel mi letěl přes celý plácek a skončil tam u stolu nějakého tam, tam seděli Švédové, taky jedli, tam přiletěl pantofel. No, taky zírali. No, teď... Do talíře. Teď ještě zí... Teď já tam stála, že jo, vyhnu nohu, bosa. No tak jsem byla nucená hrabat pod stůl, dobro ten druhý, jo, tak oni ne, aby ho podali, jo, to oni seděli kok. No já se hrabala po štěch pod stůl, on úplně taky nějak prostě vletěl takhle pod ten stůl, jo, tak já jsem to po štěch hrabala, teď říkala, no tak ten kostum, no to už se smáli všichni, protože si myslela, že to je nějaký číslo, jako jo, že to je nějaká kulturní vložka. No, teď já jsem vstoupila, pantofel jsem držela v ruce, říká, teď co, nasadím a on kráčí. Kde pak? Ani náhodou. On tam stál a čekal, jo? Tak já jsem... No to už jsem... Holky, ty ležely, ty prostě... Ty ležely už pod stolem a ty taky... No tak já jsem musela hold naklusat znovu, že jo? No tak jsme to protancovali nějak. Mě už to bylo všechno. Já říkám, mě už je všechno jedno, já už nemůžu nic ztratit. No, holky, ty byly mrtví. Ty říkali, máme taky po večeři a říkali, hele, Máňo, no víš, co se aspoň se ti někdo pomstí za ten včerejšek, jo, co jsi provedla, jo. No nic, tak a najednou zase, že spustili, že budou hrát a budete mít takový obrovský, něco jako basu, ale delší a vyšší, jo. No, no a najednou on ten tanečník prostě vzal tu basu a postavil ji přede mě a dal mi do ruky ten šmici a že by jakoby hrát. Já na něho koukala jako bláze, říkám, Ježíš, co to je? A on jakože ukazoval, no holky, ty už prostě říkali, ne, to už jdeme prát, prostě to už není možný. No tak jsem musela jakoby hrát, jenže ono to bylo jako když mečí koza, že jo, protože to bylo hrozný zvuky, já vůbec nevím, co to bylo za nástroj, no takže, no tak to bylo další salva smíchu, no tak to už nejet nikdo, věď, protože když viděli, jak... Když viděli, on tu basu teda držel, protože to byla, já jsem seděla, že jo? A on ji držel a já jsem teda ty... Jako smyčce mu to tam, co to bylo. On to měl asi dvě struny, nebo co to... Já už jsem byla taky mrtvá, já jsem musela hrát, no tak to už proto, no tak to už nejet nikdo teda, no. Holky, no tak právě, no a co přesu jsem tě ještě chtěla říct, no takže takhle vlastně jsem byla pomstěná, no a druhý den ráno
snídaně, takže z našeho zájezdu mě vítali, jo. Já jsem neměla už ani pomyšlení ani na tu snídaní. Já se tam ještě zhubnu, ani večeře, ani snídaní. Teď oni mě vítali, dobrý den, to jsme se nasmáli, to byl zážitek. To jste, a jak jste to nacvičovali? A kdy jste to nacvičovali, jo? Ježišmarja, to jí průvodkyně říká, no to se povedlo, no to jsme se nasmáli, já tam já vím, no. Ale já ne, no. No takže takovýhle prostě různý, no, takže, no, tak. To zase bylo jiný rok, to zase jsme cestovali hodně vlastně od revoluce každý rok, takže zážitku mám tedy dost. To jsme cestovali, to název Francouzská riviera, bylo to jeden z nejkrásnějších zájezdů, protože tam je krásně Nice a Cannes. A prostě tyhle ty, vlastně tak ta trasa, jak to tam byl, tak určitě ví, že prostě, no, že Saint-Tropez, potom ještě jsme byli skály Kalánky se jmenovali, Marseille, takže to jsme tam takhle, jako, že to byl poznávací zájezd. A končili jsme Monaku, Monte Carlo, s tím teda, že řidič před cestou domů si musí odpočinout a vyspat, takže Monte Carlo zajel do podzemní garáže a my jsme výtahem vyjeli nahoru, tam byla taková krásná japonská zahrada. To krásný, ono vůbec to knížectví je krásný, to malinký, ale to Monte Carlo je, víte, prostě bohatý všude prostě. My jsme byli unešený, jsme dali i na závěr krásný, že jo. No, tak jsme se procházeli po té japonské zahradě a že se ještě podíváme tam, jako tam dál na hrad. A teďka tam byl takový krásný bazén. Měli tam zlatý rybky, plný zlatých rybek, jo. A my taky jsme, aby jsme v životě neviděli ryby, hlavně zlatý rybky, tak jsme to koukali a teďka já, abych se namočila, ale jsem zlatá rybko, splň mi tři přání. A teď jsem se nahnula a ztratila jsem rovnováhu a bác a skončila jsem v bazénu. Ryby, ty uprchly, ty nevylezly už potom celý den po takový asi ouleku. No a co pak to? Já jsem se ale taky lekla. No a jak jsem se lekala, jsem se tam ještě otočila. Takže jsem byla jak Hasterman a rabala jsem se z bazénu a nemohla jsem se vyrabat. Holky, ty už si máme smíchy okolo, ty tam mám spadly taky. No, když jsem se teďka odtud vyškrábala, no takže prostě voda ze mě trčela. Já říkám, holky říkají, no tak nemůžeš chodit tady po Monte Carlo, tady jsou všichni načančaný, podívej se o sebe, jak vypadá. Já jsem říkala, no tak já se jdu převlíct, jo, ještě, že máme dole autobus. Holky říkali, no buď tak hodná. Tak jsem se hrabala, jsem přijela výtahem, to jsou velký garáže, našla jsem náš autobus, jsem našla. No a teďka řidič ale usnul, protože měl, jako by se vyspal a tvrdě usnul, já jsem se tam na něho nemohla doklepat. Když teda jsem ho zburcovala, tak prostě když se probudil, tak jsem myslela, že nevěří vlastní oči, že vidí Hastermana. No tak jsem do mě pustil, říkal, ženská, co mi takhle lezete do autobusu, to si myslíte, že z toho budu mít tam rybník nebo co? Já jsem říkala, ne, já se jdu převlíc. No, to si nemyslíte, že vám budu vyndávat věci z autobusu, to vy, kde máte tašku, že jak byl rozespalej. No, takže měla taky náladu podle toho. No to tak, já jsem říkala, to já mám něco v autobuse, tak mi tam pusťte. No já jsem tam ale měla pyžamo. A
A to bylo takový pyžamo, to bylo naštěstí jako domácí oblek, jo, takový hnědý jako kalhoty, takový jakoby kabátek, ale bylo to pyžamo, ale mohlo to se nosit jako domácí oblek. Já jsem říkala, to autobus mi nechce pustit, tašku mi nechce vyndat teda. Ještě dostanu vynadáno, a teď se převíc musím, nemůžu chodit, abych třeba uschla, ale taky tam nemůžu dělat po studu, že jo, jsem nějaký tričko, nebo to silný. No tak jsem se tam převlíkla do toho pyžama. Vyrazila jsem na povrch. Teďka, no určitě říká, no tak doufám, že mi zase nepřijdete, jo. Že zase něco neprovedete, já tam, ne, to už ne. No teď jsem vyrazila nahoru, na povrch, ty tam na mě čekali, že jo, i z průvodkyní. Holky, když mě viděli, že jsem tam startovala v tom pyžamu, tak byli, tak se smáli, tak a říkali tak, a teďka se jdeme převlít se do autobusu my, protože se úplně počúrali. No, já jsem říkala, holky, tam nechoďte, protože řidič vás už rovnou zabije, jo, protože ty mi tak seřval. No takže vlastně jsem absolvovala celý Monte Carlo, celý odpoledne až do večera v pyžamu, jako. No tak no, to bylo halo, že jo, ale věděli to spíš jenom taky ty nejbližší, no tak ty taky z toho měli záchvat míchu, říkali, hele, tady za chvilku vyjde kníže monacké, jo, naše Máňa, ta přivítá v pyžamu. Holky, připravte si poťáky, to budou záběry. No takže takovýhle, prostě takovýhle ulítlý já mám zážitky, no. No vlastně v tom Egyptě taky vlastně tam... Jak jsi tam mála utepla toho Egypťana? No, to jsme tak krásně. Ještě vlastně taky mu toho bylo víc. No, to tam bylo víc, to jsme cestovali lodí s poskleným dnem, aby jsme viděli život, pozorovali život moři, že tam docela ještě, jako, viděli jsme i malýho žraloka, takže to jako byl taky zážitek, že prostě to jsme ten podmořský život pozorovali. No a teď tam jako doplul tam, že to bylo, že tam je, že si můžeme zaplavat, že bylo vedro. No teďka, že jakože teda sleze z loďky a že jako nám dá záchranu, aby jsme jako mohli vyskákat, jenže taky jsem se taky bála, říkám teďka skočím, to ví, jaká tam je hloubka, jo. A on říkal jakože mě bude jako chytat, no tak já jsem se rozběhla a jo, mě chytá, jenže jak jsem se rozběhla, já taky bála, tak jsem ho pojazila, se bálili. Válili jsme se tam ve vodě, no tak potom jako oči v sloup asi jsi myslel, že tam ho chci utopit, nebo co? Mamá jich uberej, viď? No právě, no teďka, no takže jako, ale tak nic se nám nestalo, jemu taky ne, no když taky oni ty Egypťani teda spíš mají takový radši takový ty tlužčí, ženský, takový macatější, to já vím, jsme tam měli docela úspěchy, jako, no. Docela, no, že jsme se tam docela i udali, no. Jsme se nedávno vzpomínali, jak u nás doma, když se dávno před 30 lety fungovala elektronika. Jsme zapínali televize a podobně. Radši to neříkej. By si mysleli, že... My žili nějak v roce 5, viď? Co se vám stalo, Sanko? Vybuch vám televizor. Ale ono jako by jako byl celkem šel, ale... On jako šel, ale potom přestal. No tak jsme museli vzít vařečku. Trochu do něho jako praštit. A potom tak se hodně naklepat elektroniku. Naklepat, no, on to chtěl naklepat, viď? No, no tak jsme, vždycky jsme až by ta vařečku naklepala televizora a šlo to dál a jako, taky tam měla návštěvu z Německa.
západního tenkrát, viď? Berlína. No, takže ty to byli boháči a byl zvyklý na luxus a teďka přišel, chtěl vidět zprávy, no tak se pustila televize, viď? No a teďka to přestalo jít, tak až by tam vstala vařečku ze šuplíku a... Počukala? Začala se nakrýpávat televizi. Ten chudák měl dost. Měl dost, viď? No ale potom se na to zvyknul, no. Tak co měl dělat? No potom zase... To překvapilo, to je návšetní. Potom, to jsme zase měli taky plynovou lednici, to tenkrát, že je úspornější, jo. A to zrovna, když tam byl Matyáš, můžu to říct, to už je dávno, Matyáš, tak lednice vypnula, že jo. No tak já teda jsem, ono to bylo takový, jakoby, taková malá myštička, byla jako se musela vysunout a nalít tam mlích a zapnout. Jo, no tak Matyáš teďka, Matyáš tam seděl, čekal zase na zprávy, až by ta už připravená s vařečkou, byť. Takže, no a teďka vypnula ta lednice, tak já jsem se... To bylo ještě v zelí. Přinesla líh, ale jsem si na zem. Teď ale ono se nám to tam utrhlo od té myštičky, tak já pohrabáčem jsem tam na tu misku nalila líh za pár. Matyáš si myslel, že snad chce podpálit. Vyskočil, začal křičet pomoc, veď mě, už se připravil. No, tak se tam znovu to naskočilo, vy. No a potom říkal, že tohle to není možné. Tak jako... Takhle v Německu lednici nezapínají, no, pohrabáče. Ale já se to směju, to je nejlepší, se člověk zasměje sám sobě, že jo? No, to on chudák zažil u nás. To přišel taky jednou v kožený bundě, silný, a teďka se měli stěnu, že jo, takhle to věšáky, a on to tam tak nějak jenom vysel, jenom tak jako na lehký bundu nebo na nic, viď. No, on si tam pověsil koženou bundu a šel jako směr. Ale taková jakoby uvolněná, víš? A pověsil si tam koženou bundu a teďka, ale ono jak to nesneslo, to... tíhu, tak se to vyrbalo a Matěj se už se ale otočil a šel jako do kuchyně a ono to na něho spadlo. Ta stěna jí s tou bundou, akorát mu to spadlo takhle na krk, ta kraj a on strašně lek, že ho se někdo zavraždit nebo co, a začal křičet, pomoc, paní Šorfová, pomoc, já jsem vylítla, já místo pomoci jsem se smála jako bláze, že Matyáš jak Ježíš s křížem takhle předklon na sebe měl stěnu, nebyla obrovská těžká, stará, a křičel pořád. No tak jsme stěnu na místo, já jsem mu říkala, taky měl české, jsem mu říkala, on se tam nesmí nic věšet. No tak z toho byl taky špatný. Ale nejhoršího čekalo. Si to můžu říct, co nejhorší čekalo. Já jsem říkala, hele, ať jde spát do hotelu, u nás to je takový jenom... Provizorium, a jde spát do hotelu, jo, ale on nechtěl. On říkal, že to nikdy nezažil, že si tady... že to doma jako nikdy nezažil za celý život, že si tady užívá. Tak si užil, nejvíc to bylo teďka, kde bude spát, že jo. No tak... my jsme měli ložnici pandy a postele ještě tenkrát. No a teďka, až by ta vždycky spala dole, Zdeněk nahoře, viď, kluk. No teďka Matyáš, takže teda půjde, až by ta, že zůstane ve své posteli, a Matyáš, že půjde teda nahoru. No jo,
Jenže on se v noci musel na záchod a on zapomněl, že taky, že tam je žebřík a on se zřítil dolů. Jak tam byla tma, tak se zřítil chudák dolů. A začal křičet. Ta spala jak zabitá a on začal křičet pomoc. Paní Šorfová, asi se nezabudí se pomoci nedočka. Tak já tam jak já jsem se musela přesněvat a do kuchyně, tak já jsem říkala, ježišmarja, a to nekončí. Tak jsem tam vlítla, noční košej rozcuchala, ta chrápala. Matyáš ležel na zemi jak čiče. Po pomoc. Po pomoc. Já jsem myslela, že má snad zlomenou nohu, nebo... Tak jsem mu pomohla vstát a naštěstí byl celý. Takže už tam ahoj nepoleze, jo? Že tam nepůjde. No, tam spala furt, jsme tam řešili, kde by tam bude spát. Já jsem říkala, tak jde tam spát do kuchyně. Já jsem zase, já se tam přestěhuju zpátky do svý postele. To nechtěl. No, tak jsem říkala, tak ať spí normálně v posteli, jako tam takový ty manželský postele. No tak jako usoudil, že teda by to bylo nejlepší, nejdřív chtěl spát na zemi. To jsem říkala, to ne, tak to ty postele, že se lehne. To ještě neviděl, co že on to byl vazba, no tak si tam lehnu a jen jsem usnul. Jen jsem usnul a se musím smazat, to vzpomenu. Usnula, tak slyším zase takové dřev, já říkám, pomoc. Ježišmar, to snad není pravda, tohle, tak jsem tam vlítla, tak spala po kopete, ty s ní nic nehnula a Matyáš, jak byl těžkej, tak se propadl. To tam ještě takový madrace, drátěnka, prkínka a on jak byl těžký, tak se propad a ležel tam dole, úplně na zemi zříce a teď na mě koukal nahoru. No, já když jsem ho viděla, jsem se sama a on křičel, pomoc, já jsem tam jak brom pitlík, pomoc, pomoc. Tak jsme zase, no a ta se neprobudila, no ta zase vzala, no tak jsme zase, tahala Matyáše z toho, ale on jak byl šokovaný, protože usnul asi, no a to se asi ve spaní také propad, tak se nemohla o to ti vyhrabat, no. A potom byla do rána ne, spát ne, tak seděl v křesle do rána. Ježíš, ten si užil, viď? No, taky jsme měli v kuchyni jednu židli, takovou trochu, jako nakřáplovou. A on, já jsem říkala, hele, ať se na ní nesedá, on to je tíha, ona ta židle by mohla rupnout taky. A on zrovna si sedá, a já než jsem to dořekla, jo, že jako ať se na ní nesedá, už na ní seděla, co pak to, ale on už seděl na zemi. Neseděl na tý židle, ale na zemi. A teď z té země kouká, no to se dělalo jako by nic, ať se tam válí. A seděl na tý zemi a říká, Paní Šorfová, co se to děje? Já jsem říkám, a jde spát do hotelu. Ne, to se nehnul. No a potom to vyprávěl doma. Že oni to byli... Že byl v Luna Parku v Praze. U Šorfu. Vyprávěl doma rodičům. Až by tady, když tam byla, tak ty byli přepichu žili. No a to asi mě vyprávěl všechno, oni potom taky chtěli přijet. A přijeli? Pak pro mě byli Luna Park. Potom chtěli. A museli historický. Potom mi volal, že on taky se učí česky. Volá, paní
paní Šorofová, já jsem vše všechno vyprávěla doma a rodiče taky by rádi přijeli. Taky by něco rádi zažili. Já jsem říkala, ať se tam zůstanu. Jen ať se tam zůstanu, tady je nebezpečí život. No, veď, no, no, tak to bylo, on tam zažil, co ještě, no, všechno možné. To on už potom se tam bál už lehnout, sednout, koukal, jestli lednice je zapnutá, tak na ní šel, veď, on tam jako bylo vidět. Potom televizi, jako teď taky už ani zprávy nechtěl vidět. Když viděl, že automaticky vytahují vařečku. No taky jsem měli rádio stoletý, takže ty tam ne v televizi zprávy, ale i rádio, tak taky to pustil a on to jako potichu a najednou to začalo řvát. Matyáš vylítl a říkal, a kašlu na to. Kašlu na to. No, to tak bylo moc. No, no tak hledá, co to, to bylo nejhorší s tím, jak se pro, no, já jsem ho potom, no já jsem se smála jako taky, protože jsem ho viděla, jak se ta, jak tam ležel v té posteli, no, to je jedno, já tam, hele, Matyáš tady chudá. Míra. Vyhrabat a on jak byl šokovaný, já jsem ho nemohla odtud jako taky dostat, jo. A ona, a taky jsem, taky se směju, bo to je teda spíš tragédie, že jo, než komedie. To je tragikomedie. A říká, já ho nemůžu zvednout, a říkám, ale on se zvedne sám a otočila se na druhou stranu, viď? A no to, no, vždycky říkala, ano, ano, hodně jsem toho zažil u vás, víte? O tom smíchu, že to je strašně hezký, když lidi v sobě mají vnitřní takový přístup k tomu optimismu, že to je strašně důležitý teďka nacházet se v optimistickém rozpoložení, protože toho ošklivého je pořád hodně. Ale jestliže na všechno se můžeme dívat ze dvou stran, že jo, je vždycky lepší najít si tu optimističtější stránku a vždycky je nějak, že může být líp, že jo. Nemusí být vždycky hůř, ale může být líp. No, a je dobrý, když se lidi usmějí, můžou zasmát sami sobě. No to, no to už to je bylo řečeno. Já se smějí půře, no, no. Víš, takže... Tak já taky najdu tak, si Turecko tak... na zádech, veď ve dvě noci. Takže my jako... Je to umění, protože je to práce, aby člověk dokázal vůči nějakým atakům z davu, jo, nebo různým... Ať už to je opilec, nebo někdo rozlobený, kdo se doma pohádal se ženou a potřebuje vybít ze sebe tu agresi, tak je umění neoplácet to stejným, ale zachovat si dekorum a třeba se i na něj usmát, protože nevíme, jestli proč ten člověk je nešťastný. On třeba může být skutečně nešťastný a vybíjí to tímhle způsobem. No tak je to opravdu umění, ale jde to. No tak já říkám, že s úsměvem jde všechno líp, no to je jako slogan, ale je to teda 100% pravda, no, protože já si myslím, když někdo je, jako to mám vyzkoušení, když takhle prostě se člověk jako usmívá, tak ty lidi taky se začnou usmívat, jako aniž třeba by věděli proč, ale taky se začnou jakoby usmívat, no, nebo si myslím, že ty víš u nás, no, ty taky člověk z tragédii uděláme komedii, no, protože ono to jinak někdy nejde. No, ale myslím si, že to jako je takový docela i řešení, ne, kolikrát. No, nám nic jiného nezbude. To je nejlepší řešení. No, nejlepší řešení. No, to taky jsem byla v trafice jeden čas. A že jsem byla předtím novinové služby a ta padla, tak jsem šla do trafiky, potom jako, že to by bylo blízký a vlastně
Já jsem vlastně byla celý život u novin vlastně. Jak mi říkala Jana Mejcka, naší Máně je souzený zemřít s rudým prámem v ruce, protože jsem opravdu byla, že jo, pořád celý život u novin, u tisku, nejdřív tiskárně, potom novinový službě, tam jsem byla hodně dlouho, potom teda v trafice. No a taky tam jsme měli takový jako poličky, takový, a tam jsme měli vyrovnaný tituly, které tak moc nešly. No a dneska už by to nebylo možné, to by tam asi ukradli, tenkrát to ještě šlo, po té revoluci. No, takže jsme tam měli takový různý stranický ještě, že jo, než to potom se všechno zrušilo. Taky tam přišel, už to bylo k večeru, Černoch, a teď se tam začal prohlížet, jo, když se tam listoval jednu brožuru druhou, já jsem říkal, no Krista Pána, za chvilku bude 7 hodin, zavíráme, a on tady snad bude číst, jako se tady udělá z toho čítárnu, a on, no tak říkám, když mu něco řeknu, on nebude rozumět, tak na něho furt koukal, on se tam furt prohlížel, a už bylo asi za 7 tak jsem říkala, hele, jdi už do prdele, stejně tomu nerozumíš. A on právě se na mě otočil a pak ty taky. A vynese krámu, veď. No, to já tam zažila taky lida, co? To tam člověk taky zažije, no to, jakoby, co jsem provedla kolikrát. Nebo to tam taky přišel, byl taky den. Přišel pán a říká, prosím vás, nevíte, kolik je hodin? 9 hodin. Za chvilku přišla pan, prosím vás, já nevím, co je za den. Ani hodinu. Já pán, dneska je úterý a je 9 hodin 15 minut. No, potom přišel další pán a říkal, prosím vás, já si musím koupit noviny, teď já nevím, co je za den, jo. Tak jsem říkala, ty lidi se zločili, se zblázně. Tak jsem udala noviny a nějaký se vybral jenom to těvnět, kolikátýho je. Jsem mu nějaký strčila, nebo to bylo jedno. Potom přišla paní, to už bylo asi 10 hodin, a říkám, prosím vás. A já jsem říkala, a už dost. Já pán, prosím vás. Je 10 hodin. Ona na mě zůstala koukat, říká, prosím vás, já vím. Já jsem se přišla zeptat, jestli už vyšel rozhlas. A říce mi, do toho mě to jedno je 10 a jděte domů. No, takže to byla série teda. No to jo, to se, a to už jsem měla dost, jako jo, to už tam bezříne. No ona, já říkám, tak oni ty lidi do čista opravdu úplně zaloupili a zbláznili se, věděli. No tak to taky bylo takový, taková s těma lidma tam, no, taky jsme si užili. Jsem jednou koukala do výlohy, bylo to před Vánoci, a teď jsem si říkala, tak co já bych tak tady si vybrala nějaký, to jsou ty poslední dny, kdy člověk ještě honem schání poslední dárky. A byla jsem ponořená do té výlohy a zezadu přistoupil pán a říká, promiňte, prosím vás, nevíte, kolik je hodin? Já říkám, prosinec, a zase jsem se, tak to mě připomnělo tohle, že člověk prostě se dostává do takových situací, kdy sám úplně mimo. On utekl, že myslím, že jsem trošku tohle. Že on píše romány, viď? Šéfovi, jak jsem upíjela tu whisky. No to ještě řekni, mami. Na závěr to je. No tak, to, taky jsem ještě byla v té trafice a šéf, to byl mladý chlap, tak se tam jako zval takhle návštěvu, nebo že jo, kamarády, no a on vždycky jako jim nalýval whisky, tam on se na to potrpěl, Johnnyho Walkera, a, nebo to je to, Johnnyho Walker, a toho měl ve skladu, jako jo, uloženýho, no tak, a mě nikdy nalil, že jo, protože jenom taky jsem koukala a říkala, práce se pít nesmí, jo, no tak nic.
A jednou to taky bylo už večer a bylo mi nějak šoufl, tak jsem říkala, Safra, šéf tam má to whisky. No tak jsem šla, tak jsem se šla trochu přihnula, říkám, no je to dobrý, je mi akorát. No, tak to bylo takhle a potom zase jednou taky, zase mi bylo tak nějak, tak jsem zase jako upila a zase to už bylo už trochu víc. Po třetí zase se mi to hodilo, jo, ale jako, a teď jsem koukala, že to tam je nějak málo, říkám, Safra, to ten to pozná, no tak jsem říkala, co já teďka, tak jsem mu to dotočila vodou. Dotočila vodou z kohoutku, říkám, dobrý to bude, no je to, ta míra by zůstala, tak akorát, no. Takže nic, tak jsem to dala na svý místo, ale netrvalo dlouho, asi dva dny, až jak opravdu tam přišli kamarádi dva, tak šel hned z whisky a říkám. A já to říkala předtím holkám, jako teda spolupracovnicím, říkám i to, jo. Říkám, holky, je to tam trochu pančovaný, kdyby náhodou něco se ví, jako, no tak šéf rozlil, teďka se nalil sobě. Teďka tak napil se, vyprskl a povídal. No to snad není pravda, to do prdele už ani ty whisky neumějí udělat pořádně, jo? A šel to vylejt, no. A nic, no holky ty už ležely tam, se smály jak blázni. No, no tak takhle. A já jsem to potom řekla, jako po letech jsem říkala, pamatujete si, jak jste nadával? No já jsem vám to tam trošku jako zřečila. Já jsem na ní chodila, no a potom se mám to jako, abych to doplnila, víte, tak to, no takže takovýhle různý. Prostě to bylo. A jeho ten moment nenapadlo, že? To no máte to, prsty? Ne, toho nenapadlo. Taková drzost, že to... No, ne, to, tak toho ani ve snu nenapadlo. No. No tak nic, tak to už ne. No, já myslím, že máme příště o čem povídat dál. Že je tolik, já se vzpomínám neustále na další historky, jak to vyprávíš, tak jim napadají nový a nový. Tak to necháme na příště. Necháme to teda na příště zase. No. Tak... Protože ono opravdu... Já si myslím... Vy jste člověk uvědomí, když se zpětně přehraje, co toho zažil, tak mám opravdu něco vzpomínat, že? No to jo, u nás se zažije, viď? Myslím, že zažilo, no, a stále, stále to pokračuje. No takže, taky budeme pokračovat příště. Ne? No tak my ti děkujeme, že jsi... nás pozvala, že se to zorganizovala, třeba se to bude líbit. No. A co lidi zasmějou trošku. No. Ani nemusím mít brko za uchem, že se smát. No prostě je to potřeba. To trochu humoru na lehkých časech, tak si dáte tu. Začínáme opět s humorem. Představuji matku Alžběty. Šmarja. Zmluvila jsem to správně, protože ty se takhle tituluješ v mailech. Máma se, když se podepisuje maily, tak píše pracovnice, cest k sobě, matka Alžběty. No. Tak to musíš ale dovysvětlit, jak se na to tak přišlo. Tak to mám pěknou vostinu, protože, ale co, tak mě to už je jedno, že opravdu říkám, mě všechno jedno. To jsem se přihlásila, abych šla s dobou, protože já na tu techniku nejsem, tak jsem se přihlásila na počítačový kurz. Musím říct, že jsem neuměla ani zapnout, ani vypnout počítač. Tak jsem se přihlásila pro začátečníky, no takže jsme naštěstí nás tam bylo 7 stejně, všichni jsme byli stejně na tom, stejně smýšlející a vypadající. No takže kdo viděl seriál Život je ples, tak to bylo přesně od nás, jo. Se nikdo nevede představit, co to je za hrůzu, viď, co prostě... Když nám říkala lektorka, musíte tohle, my jsme neviděli žádná nic, no, tak prostě, no. A ještě je potom, když jsme se učili e-mail, tak já jsem se dala e-mail jako Planeta nebyru, jo. Takže z toho
myslím, že měli dost všichni. I s paní lektorkou říká, Ježíš, co to je? Kdy jste na to přišel? Já jsem říkala, no to je moje planeta. Ona říkala, a kde? Já vám to je planeta neberu. Nahoře. Ta se jednou blíží za 3600 let k Zemi a právě letos se přiblíží, tak proto jsem si dala ten její název. No, no, takže to bylo pozdvižení, ví to celý barák tam, že chodí do života 90, tak celý barák to přijel, přiletěl jí hlavní, jako ten, co, říká, co to je za ime, co jste si to dala za ime, já pamno, to přece na tom nezáleží, to je prostě můj ime, na tom do toho nikomu nic nejde. A ty máš dokonce, myslím, planeta Nibiru 1. Planeta Nibiru 1. A když teda už jsem jakž tak trochu pokročila, takže jsem, až by tam mi dala 3 e-maily posla, no, takže ty podle toho dopadly, viď, protože jsem napsala, teď jsem říkala, jak já teďka to mám poslat, jo, tak jsem napsala, že planeta Nibiru, to všichni z toho budou úplně pav, takže a teďka za cesty k sobě jsi mi dala 3 adresy, abych jako pozvala na natáčení, jo. No teďka jsem říkala, jak oni to nepochopí. No takže jsem napsala jako planeta Nibiru, potom jsem napsala text, jsem si myslela, že jsem to napsala dobře, ale podepsala jsem se pracovnice cesty k sobě, matka až by pochopitelně mi nic nedošlo, protože myslím, že se všichni zalekli, viď? No. Protože mě vůbec neznají, tak to jako kdyby si napsala. No právě, že vlastně, no tak, no a potom jste mě opravili, potom jste mě napsali, Zdeněk, viď, administrátor cysty k sobě. To se líp opravili. Opravili, takže zase mám podepisovat administrátor cysty k sobě. Já na to koukám a říkám, no to nemyslíš vážně, to je ještě horší, než to, co jsem si dala já. Tak jste to opravili na administrativní manažer, já pevno, ale ono se píše manager, jo. Takže takhle pokračuju, jo, ale stejně mi nikdo neodepsal. Ale já si myslím, že není všechno konec, víš, že jednou budu možná zavalena e-mailama, víš. Až budu vědět, kdo je matka, až vědět. A kdo je vlastně Ašpěta. Ježišmarja, no takže... Ale ten Hordur, jak tady byl z Islandu, taky říkal, já jsem Hordur Sintorfa. No. Tak ty jsi... No já jsem Marie, pro... matka až byty. No, teď ono na Islandu říkají vlastně Hordur syn Torfa. Torfa. No tak já jsem zavedla u nás jsou. V Česku, když no. Jako Šorfová, já jsem to říkala. Jako... Marie, matka až byty. Marie, matka až byty, viď? No, tak vidíš to. No, takže možná, že se to ujme. Jo, asi jo. Možná, že se to ujme, viď, matka no. Až byty, no. No to byl gol teda. No. My dneska chceme vyprávět takový kratší historky, no, a pak tam máme jednu tu opravdu pikantní, kdy dáme až na konec. A nedávno vyprávěl táta, když jsi ještě pracovala u babičky v obchodě, no. Jak tě poprosila, že jim přišla čerstvá káva a poprosila tě, aby si vyvisla do výlohy, jemně vám umeleme kávu. No. To jsem vlastně dělala, že jo, grafickou průmyslovku a chodila jsem pomáhat tetě, vlastně jste jí říkali babička, že jsem tady u ní bydlela. No a vlastně tak jsem pak měla taky už takový svoje, takže mi říkala teta, napiš kávu, vám jemně umeleme. Já jsem říkala, to je moc takový klišé, tak jsem napsala každému jemně nameleme, jo, teď lidi chodili, říkali, no tohleto, to jsme tam ještě nezažili, my sem chodíme celý léta, jako co si myslíte, a tetka se zlobila, říká, no, co bychom si mysleli, my si nemyslíme právě o sobě nic, jo, my všechno pro lidi, ona říká, jo, no, všechno pro lidi, sedíte podívat, co tam máte napsat. Co tam máte napsat?
A každému jemně nameleme. Teta říkala, no to není možný, tak se šla podívat. A dívky z toho neraněla mrtvice, říká, já tě zabiju. To už je koliká, tak do mě chtěl zabít, tohle to taková postuda, veď. No ale náhodou se to ujalo, veď potom lidi chodili, říkali, tak jdeme a čekáme, že tam dáme let. Takže nakonec se to docela jako vželo, veď. Ještě jednu historku z obchodu, to jsem zase už tu, tentokrát byla přítula, jsem byla ještě malý dítě. No. Za totality si vzpomínám, jak jsme šli jednou koupit k nám na rohu do zeleniny to zelí. No, no. Takže potřebuje zelí. Pamatuj se na to. No, to byly takové, že to byly ty, já nevím, to už asi 30 let, viď? No, tak v zelenině nic, tam se 4 hlávky zelí a pár schnělejích brambor, viď? A pomeranče a banány, to bylo jenom na Vánoce, viď? A teďka jsem chtěla něco koupit pro děti, oni tam nic neměli, tak jsem říkala, no tak aspoň ty schmílí brambory, jako nějak. No a teďka paní přede mnou si vybrala tu jednu hlávku zelí a já, jak jsem byla nervózní, jsem říkala, co já teďka, akorát jabka měli, viď? Takže jsem říkala, tak já musím prostě nějaké vitamíny, no a teďka jsem byla nervózní, taky jsme pospíchali, že si chodila do těch kroužků všech možnej. No a paní si položila tu hlávku zelí na půl, tak já jsem byla nervózní, tak jsem mi tu hlávku takhle jako otrhávala a jedla, protože jsem se říkala, musím se nějak uklidnit, že jo. No a paní přišla k pultu a měla borvanou hlávku. Měla půl hlávky zelí a teďka koukala, když jí to měla dát na váhu, viď? Co to je? Teď na mě, já říkám, no já jsem se jen tak zhubla. Říkám, no vidím, sežrala jste mi půl lávky, to si zaplatí. Ty ten listý pus, ještě jsi to žvýkala. Sežrala jste mě půl lávky, to si zaplatí. Já jsem ti načepala. Tak já jsem šla, vlastně nekoupila nic, jenom s ožranou půlkou lávkou zelí domů. No, paní potom se tam vzala teda jinou, říká, toto jsou lidi, tohleto, podívejte se, to tady máte za lidi, vy. No, tak jsem nakoupila ožranou pálku, hlávku zelí, vy. Tak jsi to snědla, aspoň rovnou v zelení. No, tak to... A mně se líbilo, jak se ta paní otočila, a ten listý půso, tak jsem tam kejval, se vyděsila, protože tě načpala při tom. No, to já jsem ještě měla takhle v puse, vy, jako zelí, Onakou. No to já jsem expert, viď, od jak živa. No. No to je jedna příhoda s druhou. No, to já jsem... Jo, a pak ještě si vzpomínám s tou babičkou. Jak babička téměř umírala. No jo, no tak to až by ta právě chci, abych vytáhla takovýhle rodiny. Jož já jsem nějaká, možná rodiny historky. Babka se dožila 90 let, ale musím říct, že 30 let už umírala vždycky, viď. Takže já, když jsem tam jela, takže jsem už jako byla vždycky už přesvědčená, že jedu naposled. Protože ta babka umírala, viď, pořád. Ale dožila se 90, tak mi lidi se opravdu potom dožijou, viď. No a teďka jsem měla autobusem a už soused babičky mi řík Pepík Koníčku, říkal, hele, ještě, že jedeš. Babka je na tom špatně, sotva leze. Chodí o dvou holích a teď se jí něco stalo, jako že se nemůže hejbat, jako za krkem. Já pám, ježišmarie, já jsem z toho byla celá vyděšená, přijdu domů, babka sedí za stolem v černým, celá v černým, šátek na hlavě. Já už zpravená, o tom říkám. Co se vám stalo, my jsme totiž rodiče museli vykat, viď, na rozdíl od vás, to bylo strašný. Když jsem říkala, to jako vykání, to ne, matka říkala, máti říkala, do školy jsem s tebou nechodila. A husy nepásla vždycky. Husy nepásla, tak budeš mi vykat, viď? Budete mi vykat, no. No takže babka tam už černým připravená do truhly, jo. A říkám, ježišmarja, ten Pepík měl pravdu, co já teďka, tak já už tady teďka jsem tady sama v baráku s babkou, teď budu snad pohřeb zařídit, tak jsem s toho už... špatná, ona se nějak tady skřípl ner a nemohla prostě se hejbat, jako jo. No a tak jsem potom vymyslela večer,
říkám, že ona tady má takovej gel od tebe, viď? Nebo takový no to želé. Bylo totiž s gvajanským pepřem a to bylo hodně jakoby pálivý. To se no to bylo. Dávalo na zatuhliny. No, prostě, to bylo, no. Co potřebovalo na místa, které potřebuje pořádně prohřát. No, no to bylo takovej, a já jsem se na to vzpomněla. Mělo být jenom malinko, si pamatuju, jenom že jako to bylo hodně pálivý. Já místo prstem jsem vzala na ruku celou dlaň a teď se babce napleskala na krk. A teď se mi to zdálo ještě málo, já jsem říkala, to je nějak málo, tak jsem vzala druhou a teďka prst, no měla toho tam silnou vrstvu. Teď se mi to ještě i obázala, tak babka se šinula do postele. Já nějak v noci jsem se probudila, říkám, nějak mě něco probudilo, teď vidím světlo v kuchyni, tak tam říkám, pane bože, co se stalo, ježiši. No ale babka, ještě musím říct, babka sotva šla, ona nějaký na ty nohy nebyla dobrá, viď? Tak ona chodila, jak říká, ke slepicím ve dvou holích, jo? Také se dvě holé, také se od... No a já vlítla do té kuchyně a babka tam lítala jak Fredka, viď? Já říkám, ježiš, mě se to snad zdá, jsem se štípala. Říká, mami, co se stalo? Babka lítá. Lítá po kuchyni, říká ty potvoro, a počkej, já ti dám, rychle jedna, co? Já jsem si lehla, tu ránu jsem byla jak ve vohni, já jsem bez, neusnula, tak se to sundala, ten můj obvaz, ale ten gel, jak ho tam měla naplácanej, tak to se tam asi zapomněla víc. No takže lítala, no já jsem říkala, no mami, aspoň jsi se zpamatovala. Říkala, já vezmu hůl, přetáhnuť. Ty se zpamatuješ taky, viď? No a teďka Rádoš tak je slepicí. No, no hrozně, ale ono, ono jí to uvolnilo se, no do rána nezamouřila voka, viď? Protože to, no ale ráno šla ke slepicím a Pepi koníčku zrovna ho potkala. Přišel, říkal, hele, co se s babkou stalo? Ona včera o dvou holích a já ji vidím, ona, já stojím u rybníka a babka okolo mě letí jak raketa. To není možné. Já jsem divně spadla do rybníka, jak jsem se lekl. Říkal, to není možné. Tak jsem mu to říkala, jak jsem mu říkal, čověče. No ale zase babka ožila, veď. To jo, no, takže, no tak jsem odjížděla, jakoby sice, jakože teda jsem opravdu dostala tou holí, že babka řáděla potom, ale zase jsem odjížděla s klidem, že neumírá, ještě snad neumře, jako jo. No. Měla vůbec s tím naší rodiny, viď? No jo. Toho, naše rodina v pohledání. Ale myslím, že my vedem, viď? No. Ty a můj brácha. No, to jo. To ještě o něm bude dneska řeč, že? No to jo. Se ještě dáme do svatby. No to jo, hele. Ale víš, co jsem si vzpomněla? No. Ještě na ty Františky. No, to bylo taky, jako když byla ta hlávka zelíz, tak před 30 lety, tak to byly zrovna Františky. To prostě taky na Vánoce taky prostě jste byli malí, viď? Já jsem chtěla, aby byly ty Františky, jste měli rádi, viď? A oni vůbec nebyli. Takže jsem říkala, no tak to bude teda hezký, to budou hezký Vánoce. A potom jedna paní říkala, já jsem koupila Františky v akvaristice na Žižkově, jo? No tak já jsem šla, zrovna jsem měla do politických vězňů, no, tam jsem měli podnik na do podnik centra. A teď vidím akvaristiku velkou. Jo? Říkám, hele, akvaristika Františky, teď tam přijdu. Akvárku jim tam plave krokodýl, teďka tam měli plno hadů všelijakých, papoušku, snad tý opici, opičku takovou malou, no prostě všechno možný. To byla veliká akvaristika, to možná si někdo vzpomene. V centru Prahy, a teďka já říkám prodavači, já bych říkala, co si přejete, já jsem říkala Františky, a on na mě zůstal koukat, říkala Františky, a co to je, takový zvíře tady nemáme, já jsem říkala, no to jsou
A ani to nemáme nějaký pojmenovaný tady. Já pám, no to jsou totiž jako, to by neznáte. On říká, no to teda neznám. Jo, tady, já jsem říká, no to jsou, tak jak se máme bavit, to jsou Františky na Vánoce, víte, jak se zapaluje. Teď on na mě zíral a najednou se ztratě, já pám šel pro Františky. Přišel pro Františky, jo. Přišel s vedoucím a teď... Vedoucí, co pak byste si přála? A já jsem zase z té Františky, jsem byla zklamaná, říkám Františky. Teď on říká, cože, já pánu, vánoční Františky. Oni říkali, hleďte. Ale to se si spletla kvelp, jo. Ty prodávají úplně jinde. Já jsem říkala, no právě, že ne. Oni říkali, že prodáváte fakt akvalistice, jo. A on říkala, no paní, jako, to jako tady teda ne. Se podívejte, tady máme krokodýla, jo. Hady, všechno mož mhavěť, ale Františko vánoční. No tak to jsme teda ještě neměli. Já jsem říkala, no tak to vám teda děkuju. Odkráčela jsem a ty za mě zůstali koukat. Myslím si, ženská si nějaký přeskočilo by. No. Ježišmarja. No to bylo hrozný, to, jsem se také vyštapicírovala takhle. S Františkem. Potom říkám paní, říkám, helejte, udělala jsem si pěknou ostudu. Taky to říkám, ona říká, no to musíte ale na Žižkov. No, to je nějaký speciální akvaristiky. No. Tam jsem radši nešla, viď, abych se utrhla ostudu číslo 2, 2, viď. Protože to bylo hrozný, viď? No. No tam, co ještě máme? Ono těch situací bylo tolik. No u nás tak toho máme. Tak se pustíme i do tvýho dětství, tam taky se spoustu věcí no, najde. No to ty chceš Ty pantofle, až by tak pořád na mě, že ono to není jako takhle jako hodit do éteru. No. Tak jak chceš to. Až by tak právě pořád říká. To už mi říká jednou si pantofle, jo, tak. To taky, já jsem byla číslo, to jsem byla vlastně vyrůstala na vesnici, na Vysočině a tam tenkrát se ještě dralo peří, že jo. No, jsme chodili drát ke šťávům, jsme museli taky, viď, když jsme už chtěli nechtěli večer. No a ty tam chodila, my ji říkali partlička a ona byla taková drbna. No a prostě takový číslo taky všechny pomlouvala. A nás taky znectila, protože my jsme taky byli číslo s kamarádkou, tak jsme s Hančou, tak jsme vymýšleli, říkali, hele, my se jí musíme pomstit, jo. Tohle to prostě, tak jsme vymysleli, oni potom, když jako se dodralo peří, do toho ty pamětníci pamatují, dodralo se peří, potom byly do dýrky, to se potom, že jo, vařilo na peklon. Alkohol se popíjel, že jo, rum, čaj s rumem a vůbec víno, všechno možný, tak se každá ženská předháněla. Tak jsme říkali, hele, a ona totiž ještě ráda popíjela, ta partlička, tak jsme říkali s Ančou, hele, teď nastal vhodný čas. No a teď jsme furt vymýšleli, co jí máme províst. A já říkám, hele, ona se ožere s odpuštěním. Oni si nosili tenkrát, to bylo v zimě, takový pantofle, jo, to taky zná, takový pantofle zimní a letní. Si pamatuju, takovou kůží, takovou kožený. Já říkám, hele, my bychom ty partlice mohli, mám to říct prostě. Já říkám, tak co chceš. My bychom ty partlice mohli nasrat do pantoflu, jo, a tím se jí pomstím. Tím se jí pomstím. Teďka nás tam bylo víc těch holek, že jo. My s tou Ančou jsme vedli, víš, jsme byli obě esa. A teďka nás tam bylo asi 6, viď. To kluci nechodili, holky. Teďka, no jo, ale která se chce. Anča říkala, holky, mě. Tak na mou duši, partička měla takový zvláštní pantofle. Tak Anči si to povedlo, viď, no. Partička šla domů, viď. Teď museli víc, protože už nebyla schopná. To víš, teďka ty takový nějaký punčochy, teď těch pantoflí, teď přišla domů a jak byla už jako, jo, nebyla při smyslech, tak se svalila do té postele.
těch punčochách a ráno přišla dcera a říkala, Ježíš, co to tady je za smrad. Ježíš, mami, ty jsi se po tento, to není možný tohle, ty se taky opiješ a takhle, takovýhle konce. No, no a potom zjistili, že to má i v těch pantoflích, no, takže jsme, no, že partička to už vystřízivěla, tak se nedala, veď, tak na k nám přilítla. Mě napadlo, že o tu Twitter máme, no, jo? No, to víš, že jo, my jsme... Přítali lidí k nám, říkala, budu si stěžovat ve škole. Naši máti koukala, říkala, co byste by si stěžovala. Ona říkala, představte si, co by ty potvory provedly. To určitě ona, jako jo, teď já tam stála. No, no, no tak naše máti říká, to není možné. Ona říká právě, že je, víte, jako by jsem přišla s vás, já jsem se do postele, víte, jak to postel vypadá a vůbec, jako... No, no, takže se stěžovala, viď? A nechala toho aspoň, potrestali jste ji aspoň pořádně. Člověče, já myslím, že jo, že už potom také nějak jsme neviděli, že by se také nějak to, viď, na nás potom takhle jakože pomlouvala, víš? No tak to, když tak to vystříhni. No. No. No, ale víš co, tu svatbu, to je úplně, to je dokonalý. No, no tak. My jsme to nazvali vydařená svatba. Ježíš Maria, to ty chceš pořád, viď? No já to totiž úplně miluju, to, ten, no, příběh. To to víš, já myslím, že jsme to ještě nespomněli a dívala jsem se, jak jsme mohli zapomenout, no, na vydařenou svatbu, no, kdy, no to... kdy moje sestřenka se vdávala. No, a to byla svatba prostě neuvěřitelná. To kdyby někdo natáčel od začátku, tak no, to je to z tvoje komedie. No to u nás v rodině, že jo, tak se pořád něco děje, ale dělo taky. To jsme jeli na svatbu na Moravu, na do Brna. A teď jsme jeli se Zdenkem, jako se synem, a on taky. Já ještě upozornil, že Zdeněk je bohem, hodně velký bohem. On je vlastně malíř, vlastně malíř. Jako teda spíš známý v Americe, veď a vůbec takhle než u nás, ale jako je ten, jak říkají, bohem. Ale on, jak je bohem, tak neudělal řidičák v Praze, asi 10krát ho dělal jízdy, viď? A neudělal ho, tak ho dělal po 11. v Krkonoších, tam ho udělal a vzrovna jsme měli jet na svatbu, viď? Tak jsme vyrazili z Prahy, nikomu nepřeju tu jízdu, jo? Já jsem vyskakovala na dálnici za jízdy, jsem říkala, tam nedojedeme, to je prostě, tohle to už je naše smrt, moje smrt, tam nedojedeme, jo? To bylo něco strašného. No, když jsme tam dojeli, jsme přijeli pozdě. Brácha lítal okolo baráku. To teďka ještě měl favorit, to bylo ještě za totality, viď? No, to už je taky takovej chlet, viď? To pomoct, jak jsem držela dveře, aby si nevyskočila za jízdy z auta, protože si chtěla zachránit po cestě. Okolo baráku. Říká, no kde jste? My jsme všichni čekáme, už se má vyjet. To se zase jelo na Jižní Moravu, tam je asi 30 kilometrů do kostela, jak to byl ženich z kostela tam, jako, já z kostela ne, z vesnice, tam byl kostel, tam byla mše, jako svadební obřad v kostele. No takže jsme, jak jsme přijeli, tak jsme ani nejedli, protože jsme museli rovnou nastoupit a jet, viď, to nás bylo asi stovka svadebčanů, takže to byl štrůdl, všichni v autech, že jsme tam přijeli a taky, viď, Zdeněk zapomněl vypnout světla. Světla, nevím proč, viď, no. A vybila se mu baterka. Vybila se mu baterka, no ale to ještě v tom kostele, viď, to bylo taky, to byla, je to, vlastně to je muzikální rodina celá, no, jako opravdu, ale tam nějak se to nepovedlo, viď. Ne, takhle, oni totiž, ne, to je muzikální rodina a nacvičili si tři kousky a že no, se rozhodnou na svatbě, který zahrajou. Nastalo se to, že se nějak nedohodli. A byli tam tři lidi, tři instrumenty a každý začal hrát jiný kousek, prostě jinou skladbu. No to je pravda. A teďkom nevěsta vkráčela do kostela a teďkom taková jazzová muzika, prostě každý hrál něco jiného. Ty si se pamatuješ víc než já, že jsem byla ještě v šoku. Taky všichni co to je, no to bylo strašný, to úplně tahalo za uši každý. No. A oni se vůbec nemohli shodnout, tak to se prohodili, tak to prostě kolovali, ty kousky nebyly schopni se dohodnout. No to si pamatuješ víc než já, že já jsem byla v šoku. Hoka šla k oltáři a k tomu takový jazz.
No, no, takže to taky bylo, pokračovalo. Potom, když jsme vyšli z kostela, takže bude svatba v hotelu na Přehradě. Na Príglu? No, jenže to já, my jsme vůbec v tom fofru vůbec nezjistili, jak se ten hotel jmenuje. A Zdeněk, jelikož měl vybitou baterii, jo, tak všichni nám ujeli. A my jsme tam zůstali sami. A teďka co, viď? No teďka jsme vůbec nevěděli, co ten hotel jmenuje. To prostě je k nevíře. No tak nás místní, místní nás roztlačovali, potom jsme vyjeli, tak jsme jeli, říkali, no tak teďka nevíme vůbec kam jedeme, veď, teď budeme objíždět celou Přehradu, všechny hotely a teď jsme na křižovatce viděli svatbu, veď. No tak jsme říkali, hele, to jsou oni, to jsme už je dohnali, no tak oni jeli, ale to byla prostě svatba úplně jiná, ale ty jeli vlastně taky do hotelu, tam a taky na Přehradu. Na Přehradu, tak jsme říkali sláva, tak jsme to všechno stihli, jenže jsme vystoupili a nikoho jsme neznali, viď? Jež jsme říkali, Ježíš, co to je, tak ono takových lidí a říkám, no ale to přece není možný, že bychom vůbec nikoho neznali. Zdeněk, a bracha to jiná svatba. A Zdeněk, co ten říkal? Říkala jsem, kámo, ticha. Ty jsi brečela. Já jsem brečela, že chci za sestřenici a že chci na její svatbu. No, a on říká, buď ticha, lidi se najíme a pak vypadneme. No tak já vím, jo, ještě Zdeněk, jakož malíř, taky Olině věnoval obraz, vy, tak my právě na tu svatbu jsme kráčeli s tím obrazem. Když jsme zjistili, že to je jiná svatba, tak jsme zase s tím obrazem odkráčeli. Všichni na nás koukali, jak na blázny, viď, tam přijdou, jo, někdo někoho, oni taky se asi neznali. Já zbrečila, že tam víc nebudu, že no, chci Olininu svatbu, tak už kásteku taky. Tak jsme se potom nějak dopátrali pravýho jako hotelu, tak jsme tam dorazili, jenže oni na nás čekali, to už bylo asi přes půl hodinu, byť ty jsme tam přišli, tam úplně mrtvolný ticho, prostě to, tam by se dalo krájet, byť, tam by se ten vzduch dal krájet a teďka já jsem ještě takovou kytku, to se nosili takový kytky na svatbu, tak já, že má nevěsta ráda slunečnice, tak já slunečnice, takový modrý kytky, jenže oni ty slunečnice mi nějak zvadly, jo. Tak já nakráčela s kytkou s takovýma slunečnicema, už takovýma padlejíma. Teď jsem viděla tu hrůzu tam, jak na nás všichni koukají. Tak se ženu, matka pluku, říkám, už jsme tady. Už jsme tady, no ty nám dali, viď? Ty zlý pohled, jak to půl hodiny čekali u prázdných talířů. No, všichni hladoví a čekali na nás. A tam tři místa volný, no, prázdný. No, takže to, no tak potom se už, viď, už potom mi to přešlo. Potom byla orchestr, hudba a se tancovalo, viď, pilo, potom se tam i pobili. I rodiny se tam nějak, jak nás tam bylo tolik, se tam nějak pohádali, tak se jí snad pobili to taky, viď? Jí jak pobili. Slunce se, no. No a ono se všechno natáčelo. No, teďka, ty jsi tam tancovala kankán, viď? No, že jsi chodila vlastně k Tovenovi a vůbec také do těch kroužků, tak nohy až nahoru. Já jsem říkala, Ježíš, no tohle to nekončí. A ona ta kamera to zrovna zabrala tak nešťastně, no, viď? No. Prostě zabrala, co neměla zabrat. No, potom jsme tam vlastně byli všichni společensky unavení, tak jsme tam spali do rána a ráno, že půjdeme jako do Práchovy do bytu a že prostě se podíváme na to video, viď? No, takže jsme tam přijeli, viď? A teďka, že se pustí video, já jsem musela na záchod a teďka nějak jsem prostě to... nějak, viď, jako nějak prostě to zkrátka ucpala a teď ono to nešlo spláchnout a teď já říkám, Ježíš, oni tady nemají ani zvon, že bych to, no tak jsem to jako splachovala, jenže on najednou prostě hrnečku váš, jo, najednou prostě záchod také začal bublat, jo, také to najednou vlítlo a teď oni tam měli bílý koberce všude, viď, a ze záchodu hrdečku váš a teď se to teklo. Ty jsi tě splachovala, že jsi jim to vypumpovala celou svých žumpů do bytu. Teď to teklo, teď já jsem říkala, Ježíš. Oni měli bílý koberec, asi pamatuju přeci. Já jsem říkala, Ježíš, až by to, co mám dělat, viď? No. Já jenom, že jsem tak těši volala, až by to pod sem jeval, tak já tam přibiju. Teď to takhle teklo z toho záchoda. No. A to bílý koberec. No, to bylo strašný. To byla hezká svatba. No, tak já jsem místo videa, vy tam
uklízela, viď, ze záchodu, co se valilo, tím, že se mi to tak nedařilo, viď. Ty jsi vypumpovala celý barák, celou žumpu. Teďka říkám, Ježíškam, já to mám vylejt, protože to nebylo kam, viď, když to bylo, se to valilo, já jsem to ani nestačila, viď, vytírat. To bylo strašný, to byl trapas. Brácha říkal, no to musíš před barák, kam bys to teda, nebo k sousedy, jo, panu, ty by mě zabili, až jí tam... To si kýble sraček, viď? To prostě... Tak... No, sak... Kýble před barák, viď? No... Aspoň nepotřebovali potom hovno cucnout na podzim, že si to celý vypumpovala. Že jsem to někde... Já jsem to nějak ucpala, že zrovna celý barák splachoval, jo? A že prostě to teklo zrovna jako jo, do toho záchodu, že to nebylo možný, veď. To bylo kolik kýblu. Tak já jsem na mou duši, já jsem říkala, to jsem v životě nezažila tohleto, veď. No, tak veď, švagrová říkala, to si... Já jsem pamatuju, jak byla to úplně brunácní. No, ale zachovala klid, říkala, no to si uklid, veď. No, tak já jsem uklízela, veď. Místo videa já jsem uklízela. Prostě nosila kýble před barák. Teď mě tady někdo uvidí, tak řekne, že za mě zavolá policii, vynáším kýble. No, tam bylo kvůli křoví, já jsem to dala do křoví. Papíry, viď? No, tak já jsem tam, kam jsem, rozumíš, tam by tě to nešlo, viď? No, takže také skončila naše svatba. Jak začala, tak skončila. A domů no jsme... počkej, to ještě skončilo fackou, jak jsem dala tu facku. Tak... No, když potom to už přestalo bublat, už to se nějak všechno, potom se to nějak, viď, prošťouchlo. Když už jsem to vypumpovala. No, tak jsem šla na to video a teď vidím, jak Běta zrovna tancuje kankán, viď. Já jsem byla ruštila, já jsem ti takovou facku, říkám, ježišmar, taková ostuda. Ty si říkáš, já ti dělám ostudu. Já jsem říkal, no nevím, kdo tady dělá ostudu. No, tak to bylo také, no, říkám, kdyby se to, ono se to také nedá, viď, jako vyprávět, a kdyby se to natočilo, myslím si, že by to mělo úspěch, viď, od začátku až do konce. Jak jsme je cestovali, no to bylo. No, tak domů jsme přijeli ku podivu, viď, fit, no zdraví, viď. Jsem čekala, že už. No, už akorát prostě nedojedeme. Akorát jsme trochu zapáchali. No to spíš já. Tou žumpou. To spíš já, veď, pač. To víš, co jsem... Teď ono, ti říkám, celý barák, prostě ono to šlo snad, jak to bylo ucpaný, z celého baráku. Zrovna ty nejhorší, veď, věci. No, tak to jsou takovýhle u nás, veď, furt se něco děje, no. To jo. No. Tak na svatbu nikdy nezapomeneme. No to ty spíš ty, protože pořád na tu svatbu, víš, vzpomínáš. Já radši ne, víš, proč to bylo. My se předvedli, jo. To jsme se zase nesklamali. Šurfovi nesklamali, víš. No, naším Zdenkem to vůbec je, víš. To bylo, pamatuješ, jak on taky... Jelikož je bohem, co on taky dělal za kusy, viď? To má teda pomávně, musím říct, že to je ten vkus. Vkus? To spíš zatížení rodo... Zatížení rodový. Pamatuješ, jak jste byli s Vendulou v té restauraci? To zase nevím já, to spíš no, vidíš ty. Zdeněk taky popíjel, viď, potom... Potom si dal na hlavu vošatku, viď, s pečivem a My jsme totiž se bavili o tom, že to už bylo po revoluci, to bylo krátce po revoluci, no, ale no, rok, dva po revoluci. Tak jsme se bavili o tom, že nám chybí rádio Jerevan. No. A možná to o tobě segra chybí, tak já ti ho hned převedu. A jak on takový spontánní jako ty, tak normálně vyhodil chleba z vošatky, dal si na hlavu, sundal triko a takhle na prsa začal točit knoflíkama v restauraci. A říkám, tak co chceš se gra zahrát? Právě jsem rádio Jerevan. A teďka začal hrát nějakou hudbu. Teď ale já, která jste to fotila, jestli Vendula, ty fotky. No dopadlo to tak, že nás do hodiny vyhodili z té restaurace. Ty někam poslal, tak Zdeněk s vošatku
na hlavě, ten ubrousek mu tady trčel ze všech stran, takže vypadal jak Číňan. Teďka v restauraci, jenom v kraťasech. Jenom v kraťasech bez trička no. A ladil Jereman. No to vydával všechny možné zvuky, než to naladil. No, to byl takový pozvěžený v té restauraci. No to počkej, to ještě. Ne, to a lidi chodili okolo. Nebo to... A teď vůbec nevěděli, co to myslí vážně s tím Jereman, nebo co se to děje. A budete to taky něco zahrát? Já vám něco zahrát. Nebo... Já vám něco naladí. No to bylo... A pak tam přišla skupina Američanů, to bylo krátce po revoluci a všichni jsme byli takový ještě jakoby divoký no. Tak euforii. A on si myslel, že tam nikdo neumí z těch Američanů no. česky. Jak to tak vždycky děláváš ty, tak on to udělal taky. A teď začal ty Američanky popisovat, jo? Jak jim to sluší, jak mají pěkný prsa a pozadí. A teď to a vůbec jako nahlas, jako vůbec se jako netrápil tím, že by třeba tak nahlas to tam popisoval, tak jako se otočila a dala mu takovou facku. A on říká, my všecko slyšíme, my jsme totiž čeští rodáci z Ameriky, Američané, čeští rodáci. Češi, co emigrovali, vrátili se po revoluci, nebo spíš přijeli na návštěvu. Pak nás opravdu hodiny vyhodili. No potom vás vyhodili, viď? A my, že jste potom přišli s Vendulou, Vendula říká, tak to jsem ještě nezačala, tohleto, ta byla úplně mimo, viď? Říká, no co jsme s tím Zdenkem zažili, viď? A on vůbec jako... Když jsi studovala v Německu, to se sem taky někdy vezmeme, protože to je taky... No, když jsi studovala v Německu, tak on tam měl výstavu, viď? Tam, až by tam mu tam uspořádala výstavu, jenže to bylo... Já jsem tam potom teda přijela, viď? Ale to jako to jsem nezažila. On jel vlastně s obrazama, viď? Jak to bylo vlastně? Naložil auta, na auto plný obraz, on dělá obrovský plátna. On jako velký plátna a má. A že pojede za tím autem, protože ty obrazy musel ještě ten den povysvět, druhý den byla už vernisáž. A přijelo auto s obrazama a pan mistr nikde. A říkám pánu, kde máte mistra? No on se ztratil po cestě. On zastavil u první hospody. A říkám, tak to je malé, to už nedojede. Přijel za několik hodin později. No ten vypadal. A říkám, to chceš věci taky dostavu v obrazy. On říká, víš, segra, ono to německý pivo taky chutná, jako to český. No, to bylo v celé takový v tom centrum, kongresovým centrum krásným. Jo, obrazy dorazily, ale bez, jak říkáš? Bez malíře, no ten ožralej přijel, teď se to jal věš. Tak mu tam přichystali štafle, on se na ně vůbec nemohl dostat. A ten ředitel toho kongresu ho prosil, prosil, ať prostě tam vyleze, že to musí připomnit, že zítra už je vernisáž, že právě, to nestaví. No, že to musí teď prostě být hotový. Musíte mě všichni držet, jinak vám spadnu. Volá se štafli. Němci. Ještě, že neumějí česky, ale oni to viděli. Teď my jsme jako tahali za zadek nahoru a oni ještě trošku. Ježiš, Němci. Teď jsme ho tam drželi prostě na těch štaflích. A on, teď se mnou musíte pohnout doprava, jinak vám obraz nepověsím. No. A zase doleva. Já říkám, já se na tebe vykašlu. A on tam potom, tak jsme ho nechali, říkám, musíš sám, protože to takhle nejde. Tak tam takhle vrávor na těch štaflích, takhle se tam houpali jak na vlna. A oni Němci takový pindli, ty koukali, kdo jim to přijel. Ty koukali, viď? Ještě, že jsem tam nebyla, tak mi už jela nějaká mrtvice už předem, viď? Ve finiši ty obrazy pověsila ale vzhůru nohama. Prosím. Protože jak byl opilej. A to pověsil. My jsme tam totiž nechali samotný, vymaští sám. My přijdeme a říkám, já srandu, říká, co zase nový umění? Zase je všechno jinak. Tak je to vzhůru nohama. No to bylo. Tak jsme to tam do noci zakleštelovali. No jo, to bylo, ale bylo to docela, jako myslím, že to bylo úspěch. A pak druhý den byla vernisáž a on tam nějak strašně urazil. Myslím, tu starostku nějak urazil, ne? Ježíš, to já ani nevím. On to on dokázal úžasně vždycky každého urazit. No, tak on to má taky... Vždycky jako okomentoval, všechno komentoval. On byl tak spontánně a přirozený, všechno okomentoval. On je tam strašně urazil. Ježíš, tak paní Málem to nespolkla. To já ani nevím. No. To naštěstí já nerozumím to tam německy, nějak takže... No. To já nevím, neumím německy, takže ještě, že jsem to přežila, no, ale viď? Potom, přece po druhý, když přijel,
tak to přijela a bylo obrovská průtrž mašin, to tady musím na něj prozradit. No, tak to. A to byla taková průtrž, že se prostě po silnicích valela voda a vypadalo to prostě jako potok, prostě takhle vysoká voda byla. A to se byly normálně ve městě, Hanovru, ve městě, prostě v centru města a on půjde, Sega, je tady voda, jdeme si vykoupat. Tak říkám, to je tam na té silnici jsou, no. Je všecko, od pejsků a od flašky a on nevadí. On se fakt slíkl a normálně na té silnici plaval. Auta prostě zůstaly stát, protože prostě on plaval po hlavní silnici, plaval můj bratr z Prahy. Tam prostě to, a takhle se cákal a řádil tam a chrstla vodu. Auta normálně, co se tam přijeli, protože to se nedalo, tam prostě takhle vysoká voda. No. Tak zastavovali a on uprostřed křižovatky se tam takhle cákal, máchal. A křičeli jako v bazénu, jo. No. Lidi vystupovali s autou, vůbec nestačili. A teďko mi jeden tam křičel, já se taky vykoupu. No, to bylo pozdvižení. Nebo jak přivez ty basou piv, vám přivez basu piv. No, on právě nepřivez. No, já nevím, jak to bylo. Že bylo horký léto. Že ves mám basu piv, viď. Že, no. Nám, že koupil od každého piva jedno a že to tam určitě jako přijde k dobrýmu. A bylo horký léto a tenkrát se byly dálnici Praha, Berlín. V hranice Drážďany, Benny stavě dálnici, prostě byla zácpa a on celý den jel v tom horku a dostal žízeň. Tak po cestě jako si vždycky otevřel lahváčka a vypil si to. No a přijel. On celou tu bednu po cestě vypil. Přijel a s basou ale prázdnej flašek. Přijel říkal, hodně pozdě večer. Říkal, tak se vám chtěl přijíst na ochutnání pivo. No počkej, pivo, to byl nejdřív byl Rámus. Strašný křik a on vypadl já z auta. Nevím. On nevystupil, vypadl z auta. Já jsem tam nebyla. A jenom jsem slyšela, jak tam křičel po celu či ségra, máš mi už konečně tady. Tak my jsme ho popali, jak jsme ho táhli nahoru do posledního patra. On tam vykřikoval, že se omlouvá, že všechny piva vypil po cestě. No to byla ostuda. Ještě, že ho nechytli. No prostě bohem, no. On měl štěstí, že vždycky jak blbě řídil, nebo jak popíjel, takže ho nikdy nechytli, vy? No. Pamatuješ, jak jel s kamarádem do Francie, do těch Alp, nebo tam do Rakouska, nebo do Rakouska, jak ten přijel o 20 kilo lehčí. My jsme se zeptali, jak se ti podařilo takhle zubnout. No jel jsem s tím bratrem do Alp. S bráchou a říká, no to dost. Já než jsem nemohl jíst, ale já jsem pořád jenom zvrat. No. Na to dost. On totiž můj bratr jezdil dříve autem do zatáček rovně. No, vždycky brzdil až na konci zatáčky. No. Tam vždycky byl plným plyn, jel rovně. No a v Alpách, že kde jsou ty zatáčky a je to tam vlastně do propasti, se zřítíš, jo. No takže Jirka potom, tam byl asi týden nebo 14 dní, se zhubnul snad 20 kilo. No. Říkal, v životě na to nezapomenu, viď? No. A to je zvláštní, že on se nikdy nevyboural, viď? No to je právě on to. On nikdy neměl auto nahoru, ale pozor, vždycky, když parkoval, naklepal vždycky všechny auta okolo. No. Auto předovské, Sega, nediv se, klepu řízky. A teď já vidím, jak to auto před náma se takhle pohybuje za náma, takhle skáče. Já říkám, ty neumíš normálně zaparkovat, ty musíš omlátit ty značky. A říká, já to líp neumím, vždycky. No. Prostě. No, on vůbec, zase dozadu. Vždycky auta jenom skákaly okolo nás. A říká, Sega, teď musíme rychle zmizet, nebo to bude muset platit. Takže, a pak jsem si vzpomněla, to bylo taky no to on vůbec luxusní. To, říkám to jako, jsme rodina k pohledání, viď? A Zdeněk ten... Počkej, takovou ještě taky úžasnou příhodu s ním. No, on toho má víc, viď? Jako, no zase, počkej, to taky momentálně... Teď mi to vypadlo. No vidíš to, tak mám úplně... No, já se spomenu za chvíličku. No, jak... Jak jsme jeli taky, jak jsme vezli tu tetu, jak je vystupovala za jízdy, křičela pomoct zahrance, kde můžeš, no. Vystupovala za jízdy z auta. No ta už vyskakovala z auta za jízdy, říkala, no tak to domů se také nedostanu, vyskakovala taky z auta, jako já se vůbec jí nedivím. Já už vím, co jsem chtěla, s těma obrázkama. No. Já si pamatuju, to taky všechno bylo po revoluci, on začínal takovýma malýma obrázkama hned rok po revoluci. Krásnýma, musím říct, a měl velký úspěch. A prodával na Karlově mostě, tím začínal, viď? No, na Karlově mostě. Nějakým 90. roce. No. A já si pamatuju, my jsme potom s kamarádkama šli na hrad a byli jsme v jedné restauraci a říkám, hele,
tady jsou na zdi všude bráchovy obrázky, jak je to možný, jo? No. A šli jsme do vedlejší restaurace a tam taky měli všude jeho obrázky. A pak si pamatuju, a pak jsme šli do další a říkám, to je nějaký divný. Říkám, bracha, jako, co to, jako, jak to, že máš všude obrázky? A on říká, já jsem vymyslel dobrou věc. Já vždycky někam přijdu, všechno jim tam vypiju, pak řeknu, že nemám na zaplacení, ale že můžou dostat za to obrázek ode mě. No. Takže říká, já jsem se naučil platit obrázkama. Takže já jsem poznala, kde kolik bylo obrázků, kolik tam toho vypil. No. Jeden obrázek měl hodnotu 100, to si pamatuju, že na Karlově vždycky prodává za 100. No, no, no. A vždycky to něco, jako se najedl a vypil a takhle tam nasázal mě 100 peněz v obrázky. No, pamatuju, kde jsem to byla restaurace na Kajetánce, tam už ho nechtěli pustit, protože no. Mě přemístěny a obrázku už to neměli kam dávat. Oni ho tam měli rádi, protože on byl vtipný a humorný, jo. No, no to ale no. Jako, že vždycky všichni vytali peněženku no. Z penězma, on jenom vytáhla tašku s obrázkama, tak vždycky jedno 100, 200, 300, jo, a tam takhle tam byl obrázky. A pamatuju si, jak jsme měli seminář Křemencový, to já nevím, nějaký 10 let nazpátek. On tam vlastně měl v Křemencový jako tak tam už byly velký obrazy. A měl vlastně školu, jako učil ve škole. No jako tam měl svoji vlastní školu uměleckou. No, docela jako. A pod tou svou školou, kde měl, byla restaurace a tam už byly velký obrazy. To je u Fleku. A tam to udělal tak. No, naproti Fleku. Naproti Fleku. Jo, naproti. Tam to udělal tak, že tam normálně přišel s velkým obrazem a řekl, tak tady si předplácím jídlo a pití na celý rok. Ty můj obraz, to je asi, já nevím, kolik jste krásná, 45 tisíc, to bylo taká hodně na tu dobu. No to... Takže tady budu muset platit. Oni vyděšený vůbec. No. Říkaj, já tady mám nad váma školu v Křemencový, abyste věděli. No, no. A tady dostanete na zeď v obraz, tady máte prázdnou zeď. Podívejte, jak mu to tam sluší. A mám tady předpocit na celý, a on opravdu nechal tam obraz a opravdu tam chodil celý rok pít a jíst. A vím, že když jsme tenkrát naštívili tu jeho školu, říkal, no. Sekra, pojď, já tě zvu, jde restaurace. A říkám, vody, ty mě zveš. No. On říká, to pochopíš brzo? Tak jsme se tam najedli, napili a on říká, podívej se na ten obraz, to už mám předplací na celý rok. No to je ostuda. Ale hele, pamatuješ, jak jsme jednou byli na vernisáži Karla Gotta jako galerii Miro. Dostali jsme pozvánku, že on se někdo tam taky vystavoval, viď? Takže jsme dostali pozvánku jako přímo na... No tak jsme tam spolu šli, to se zrovna byla z Německa doma. Viď, strašná fronta, viď, strašná fronta. Já jsem říkala, no to se tam nedostaneme, tak jsem nějak... Já jsem říkala, jdu to obhlídnout. Jo, a tam se nějak jako, no tak jsem se tam nějak tak jako, že jo, s pozvánkou se mávala, tak jsme byli mezi prvním, já jsem říkala, potom, ale nějak lidi nás tam pustili, to už jako s pozvánkou, vidíš, oni tam lidi měli líst, já nevím, byl to vernisáž, ale prostě se tam chtěli dostat, no to je malý, no tak to bylo narvaný, viď, byli tam takový, že jo, Jiřina Bohdalová mu přišla přát, no to jako, měl tam svoje obrazy v celý jako v tom, to je vlastně, bývalý kostel svatého Rocha. No, najednou vidíme, náš Zdeněk přišel, viď? No, se tam už popíjeli víno. A jsme si říkali, co tady děláš? On říká, no taky jsem pozvaný, jako jo. A co vy tady děláte? Říká, jsme pozvaný. A on říká, jo. Teď se také rozlídl po těch obrazech. Říká, jo. Všechny stojí za hovno. Napil se víno. A vedle stál Karel Gott, viď? Já jsem říkala, že to slyší, tak to pamatuješ, no. No to on měl takovýhle z ostudy kabát, jo. Kam jsme šli, viď, tak jsme měli ostudu, viď. No se mnou taky, ale to aspoň bylo trochu jako nějak na úrovni, snad, no na úrovni taky ne, ale s Zdenkem teda to bylo dílo. Prostě taková normální rodinka. Taková normální rodinka, myslím, že tím končíme, viď? Jo. Končí, já říkám, tím končí tvá Máňa, viď? Protože myslím, že budou mít dost, viď? Naší rodiny. A to ještě veškerý příbuzenstvo, no tak to by mě přišlo. To budeme pokračovat příště o příbuzných. Pohubě, viď, s odpuštěním, protože... To jako, my jsme vlastně všichni takový nějaký, vy, divný. Ne divný, ale... Nejsme standardní rodina. No já to... vždycky, když jsem nějakého známého nebo známou k nám vedla, tak říkám, prosím vás, připravte se na to, nejsme standardní rodina. No, ty taky, viď, u nás taky se všechno odehrávalo. A pak si pochopili, co jsem tím myslela. Všechno odehrávalo, viď. Ale i v tom dobrým.
No, tak. Byl takový neškodný. To bylo takový. Prostě jako... umíme žít, nebo ty jsi uměla žít. A... No tak žít, tak... žít z Majeru do Majeru, viď? Z Majeru do Trapasu, viď? Já už... No to bylo jako doma, viď? To se Zdeňkem, to, co jste fakt uměli oba dva dobře žít. No, tak... Tak jako... Tak... Ty jsi jediná vybočila, viď? Že jsi teďka zvážnila. A myslím, že my se Zdeňkem jsme na tom oba pořád stejně. Taky byste ho měli poznat, ale myslím, že by potom byli lidi taky překvapení. Viď? To by koukali. Tak no. Příště. No. Tak se rozloučíme. No, tak říkám, tak tím prosím. Končím. Tím končíme. Ráda bych vás pozdravila po půl roce s trochou humoru. S trochou humoru. To jsme vlastně natáčeli loni v červnu. No a já vlastně jsem vyprávěla, jak jsem skončila v Pyrenejích a tím pádem jsem skončila, protože vlastně jsem měla nejvíc zážitků vlastně z toho dovolení z ubytování. Chtěla bych představit, protože jsem byla vyslána opět do Chotěboře na ezoterickou všeho chuť panem Knopem teda. A tam jsem našla objev pana Honzu, já mu říkám Rothschild, jo, protože on tak vypadá. Já to přeložím jako Rothschild, červená košile. Protože když jsme potom skončili večer u táboráku při víně a vyprávěl svoje příběhy, takže jsem říkala, to prostě nemá chybu. Takže nejenom vínem, ale hlavně vašima příběhama. Takže jsme tak tam je to měli se... být uloven, že jo? Ale já myslím, že byste mohl říct o těch, jak jste cestoval do nemocnice. Víte, já jsem se zlila i vína, mě už to potom no, bylo vidím, jedno, že jo? Humor není žádná regrace, teda, no. Co si budeme povídat. Zrovna začínat nemocnicí, ale budíš. To nevadí, jako... to nevadí. Já si myslím, že v nemocnicích, než bych řekl o tom cestování, tak já musím říct, když už teda jste zmínila tu nemocnici, úžasnou věc, já byl ve Střešovicích, jako ještě než jsem šel na vojnu, ve svých nějakých 19 letech, po úrazu zubů, že? No a dali mi takovou prostě náhradu, teď to vytloukli, tady vybrousili, takže zadrátovali a když jsem se usmál, tak jsem byl takovej sumec, jako když jsme u těch lovů, teda opravdu sumec. No a vymodelovali mi takový horní patro a na to horní patro dali takhle dva zoubky. No, bylo to krásný, že? Tak jsem si nasadil to patro, propustili mě a teď si představte, teda, já jdu přes to nádvoří, to je Střešovické, nemocnice a tam stánek a já nevím, co mě to napadlo, já nežvíkám teda, no, fakt ne. Já vám jsem si koupil žvíkačku, ale co kdyby žvíkačku, to byl sevak, že jo, to bylo takový to telátku za plní hubu, na tož mě který nežvíká. Já vám to rozbalil, přijíždí tramvaj, já rychle teda milej sevak strčil do pusy, no. Že třikrát, čtyřikrát žvíknu, mě se vám to nalepilo na to patr, já se začal dusit, že jo. Teď pode mnou dáma jako už takhle zhlížela, co to je za cestujícího, co se děje. Tak já se usmál a vzal jsem to patro a táhnul jsem to na té gumě z úst teda pryč a ještě omluvně jsem se jí usmál, no, což no. Úplně vidět chtělo, že? No. Ty dva zbroušený upíří zoubky a ty nítě no, tam, že? Tak jsem bleskově vystoupil. A nezbylo mi ještě, dodnes si pamatuju, jak jsem ulomil kus bezový větvičky a drhnul jsem si to z těch zubů, ale jako marně, měl jsem to tam do té doby, než mi ty zuby nedodělali, že? Takže ona jí nemocnice, ale co mi to napadlo, nevím. Ne. A tadyhle ale to napadlo, o čem jsme mi mluvili v Chotěboři, mojí maminku, že jo, podotýkám jí 80 let. A mě vám odvezli v cukuletu do nemocnice. Já jsem si snad to vzpomenu, jako jo. No, to bylo úžasné. Já dělal autoškolu a dojížděl jsem přes náměstí a asi z těch zkoušek se mi nějak udělalo fakt nevolno. Tak jsem řekl, tady je nemocnice a vystoupím a jdu do nemocnice. V domění, že mám nějaký prostě průdušky nebo něco takového. No, nebyly to průdušky, bylo to vážnější, takže jsem tam zůstal na jipce. No a tím pádem jsem neměl co sebou, co na sebe, nikdo nikde. Tak když jsem byl v Praze na Homolce, vracel jsem se po jám, mami, prosím tebe, pošli mi, teď já nemám spotky, já nemám nic. Já mám akorát noční košily, co mi tam rychle dá.
No a moje milá maminka, no já nevím teda, s kým si mě plete, mě poslala spodní prádlo. Jako na 80 let ženu ideální, tak jako do růžova, takhle gumičky, takhle mi to končilo těsně nad kolenem, takový tenký to bylo poněkud. Já znám. Já už to nechci znát, teda sobě, mě to stačilo jednou. A tak jsem si to navlík na to pod tu košili a říkal jsem si, no tak pod tou noční košilí to bude v pořádku, že? No pochopitelně nebylo, že jo, protože jako svému účelu to sloužilo, ale ráno vizita, že? Paní lékařka s doprovodem, dvě ženy, tři sestřičky, no taky ženy tedy. Posaďte se, prosím, tady, jak jsem se posadil, že jo, a vyhrnete si tu košili, já vás, tak jsem si tedy vyhrnul tu košili, jsem viděl ty rozpačitý bolady těch lékařek. No já byl zahňupa v oranžových, dámských, nějakých prapodivných bombardovacích. To jsou takový ty bombardňáky, jo, kde se nosili. No to na mě zírali doopravdy jako z jara, si říkají, s čím tenhle ten pacient tady je. Ale oni byli dobrý náhodou. Ty vynikající. Ale pro ženy. Ale pro ženy. Pro muže jako zrovna, jako ne. Se představím Jan Redshear, tam obnažím se v těchto bombardňáčkách, tak je posrandě, že jo, co si bude. Vystupuju někdy na veřejnosti, tak vždycky se snažím trošičku tu svoji řeč trochu malinko humorem okořenit, protože smutnýho člověk zažije v životě víc než dost. Právě proto. A právě v podvědomí diváků jsou vaše doktorské historky anebo příběhy ze soudních síní, protože vy jste soudní znalec, takže můžete rovnou hodit. No, víte, za mnou kolikrát přichází novináři a říkají, řekněte nám nějaké veselé příhody z ordinace. Já teda vám, dámy, musím říct si upřímně řečeno, že lékařská ordinace není zrovna tím nejveselejším místem na světě. Tak gynekologická korče. Vůbec ne. Smutnější potom už je opravdu jenom to zmíněné krematorium. Že? Takže, ale v těch soudních síních občas ano, protože já, jak už tady říkala spolubesednice, je samozřejmě to moje funkce soudního znalce vlastně už řadu let vyžaduje určité posuzování. Některé ty případy jsou vskutku kuriózní. To byste se možná divili, i takový na první pohled tragický případ jako znásilnění v manželství, to je vždycky trošičku problém, protože třeba v Německé spolkové republice až donedávna ještě vůbec znásilnění v manželství nebylo možné. To bylo prostě plnění manželských povinností. Až pochopitelně teprve nedávno, před několika lety, spolkový sněm opravdu uznal, že násilníka je nutno potrestat i v manželství. Náš právní řád na to také myslí, já si myslím, že je to úplně správné. Víte, ale ono někdy, upřímně řečeno, já to musím říct, někdy si to ty ženský trošku malinko vymýšlejí, víte, aby toho mužského potrestali. Protože to je zbraň. Soud většinou věří jenom té postižené a je to beze svědků. Čili to je možná i pro diváky, takové, pro divačky, tedy přesně řečeno, dobrá rada, že se potřebujete toho svého zbavit. Obžalujte ho ze znásilnění a máte na 8 roků pokoj, že jo? Tak dlouho. Až 8 let nepodmíní. I když je to manžel. I když je to manžel, to se nedělá rozdíl. No ale... A mezi tím, totiž... kdo třeba by jí přepadl na ulici a mezi manželem se nedělá vůbec žádný rozdíl? No záleží na tom, za jakých okolností, jestli to zanechalo nějaké následky, jaké násilí tam bylo použito. Ono, to rozpětí trestní je samozřejmě poměrně velké, no ale já jsem třeba zažil kuriozní případ. To bylo v Ostravě, já jsem dlouhá léta působil v Ostravě a tam to bylo manželství vysokoškoláků, učitelka a inženýr. A ona, ta paní učitelka toho manžela každý den známkovala. Ona totiž vždycky za určité domácí práce on dostával předem určitý přidělený počet bodů. A to bylo daný předem, jo? Jako vyluxování koberců 12 bodů, umytí v oken 15 bodů, vynesení odpadkového koše 5 bodů a tak. Pan inženýr pracoval, paní učitelka to bodovala, večer se to podtrhlo, ty body se sečetly. A když on dosáhl určitého limitního počtu bodů, tak mu byl povolen pohlavní styk za dobře vykonané domácí práce.
to se nepřevádělo do druhého dne, to byl deadline, prostě večer. Splněno, nesplněno a ráno se jelo s čistým kontem. Že? Představte si, že jim to takhle vydrželo řadu let, myslím 4 nebo 5 let, dokonce i dítě na ty body splodili. Ale bohužel jednoho krásného dne nemohlo to dopadnout jinak než špatně, protože pan inženýr prostě se dožaduje pohlavního styku, aniž měl splněno. A ona že ne, a on přitlačí na pilu. No marná sláva, já jako soudní znalec musím říci, že pokud dojde k pohlavnímu styku proti vůli té ženy, no tak je to znásilnění. Že? Já jsem měl všechny ty dokumenty jako soudní znalec k dispozici, vážený, tam už stačilo opravdu jenom vynést odpadkový koš. A už těch bodů nechybělo moc. A proč jste neudělali? A nevynesl, postavil si hlavu a šel na 3,5 roku do vězení. To není veselá příhoda, pochopitě, tak... no jistě, za nevy... to nebylo za nevynesení koše, ale za... Za, a vy jste se ho nezastal. Znásilnění, ne, já jsem řekl, že je to znásilnění. Proti vůli ženy konaný pohlavní styk je trestný čin. Marná sláva. Body, nebody. A poté takže, jste mu řekl, stačil jeden koš. No ano, to všichni ti jistí soudci to věděli. Ale nedalo se nic dělat. Čili to jsou, ta znásilnění někdy jsou velmi kuriozní. Třeba jsem taky měl další případ, to bylo taky v Ostravě. Ostrava Přívoz, to je kriminální čtvrť, ano, tam projít neokradenej, to je vzácnost, že jo. A to bylo ještě za komunismu a Mezinárodní den žen, že ano. To se velmi oslavovalo a vracela se nějaká mladá dívka z oslavy a čurala tam do kanálu. Kolem šel švarný kubánský inženýr, tehdy prý na praxi ve Vítkovických železárnách. Já si to budu představit. A ona to viděl tam to močící děvče, tak na ní přišli na něj sexuální chlupci, začali dělat nabídky a ona že ne. A potom teda, no tak on byl mrdr, že? A ona byla trochu pod párou, že? No tak nakonec se domluvili a odešli na blízký internát, kde se tedy oddali pohlavnímu styku. A v průběhu té soulože vyšlo najevo, že to není kubánský inženýr, ale ostravský cikán. A ona překlasifikovala ten pohlavní styk na znásilnění. Což je jednoduché, že slez, on nesleze, že? Znásilnění. A já jsem dostal od soudu velmi mazaný dotaz, zda je možno původně dobrovolně započatý pohlavní styk překlasifikovat na znásilnění v průběhu aktu, aniž dojde ke změně polohy těch souložicích postav, aniž dojde k změně rychlosti frikčních pohybů. Najednou z normálního pohlavního styku je znásilnění. No tak to mě dá, mi řekněte, jestli je to možné. No, naštěstí to soudil rozumný soudce, můj spolužák, který se mnou studoval na gymnáziu. Seděli jsme dokonce spolu v lavici, on šel studovat práva, já medicínu a u soudu jsme se potkali u toho kuriozního případu a on je spravedlivý soudce, tak to neodsoudil jako znásilnění, ale jako podvod bez materiálního prospěchu. Podvod s materiálním prospěchem je trestný čin, že ano. Mě tady půjdu odsuť krabici 12 milionů v krabici od vína, že ano, už mě mají. Ale on z toho žádný prachy neměl. Takže podvod bez materiálního prospěchu není trestný čin. Vážení, my jsme zachránili falešného kubánského inženýra. Kdyby to bylo znásilnění, tak půjde na řadu let do vězení. Ale jistě i diváci pochopí, že to tedy znásilnění asi nebylo, že to byl podvod. No, bez materiálního prospěchu. No, jsou různý všelijaký případy. Ne, já totiž se soudcema velmi často hovořím. Já jsem dokonce přednášel v Justiční akademii soudkyním. To je zajímavý, to je feminizovaný povolání soudkyně. A, no tak o čem já jim tam můžu jako gynekolog vyprávět? Jsem moje nejoblíbenější téma, souvislost trestné činnosti a menstruačního cyklu. My velmi dobře víme, že žena páchá nejvíce trestných činů těsně před menstruací. To je kritické období, tam páchá vraždy, sebevraždy, děti přivádí k lékaři, píše žádosti o rozvod. A pozor, také nejvíce dopravních přestupků těsně před menstruací. Tak jsem to těm soudkyním vyprávěl, oni si to pečlivě zapisovali, potom si říkal, no a uděláš trošičku srandu, že nakonec jsme to tady říkali, že vždycky koření je a humor je kořením života. No tak prosím, jsem řekl, no a já, vážené dámy, tak vidím tam ty soudkyně, kdybych já stál jako obžalovaný před trestním senátem a soudila mě dáma v fertilním věku, tak bych se také velmi zajímal o menstruační cyklus té soudkyně, že ano, protože od toho se odvíjí výše mého trestu. Ja, pane, ty baby mě dali.
uvědomte si laskavě, pane doktore, že české soudy jsou nezávislé. Jsou nezávislé i na menstruačním cyklu soudkyně. Jak by to vypadalo, kdyby nějaký obhájce žádal nahlédnout do mého menstruačního kalendáře? Jak by to vypadalo, kdyby žádal odročení soudního jednání kvůli... A to už mě trošičku namíchli a povídám. A víte, že bych já mu na toto kulatý znalecký razítko dal? Máte menstruaci, nemáte co soudit. Já jsem se z té přednášky musel kanálama plíšit a už mě tam víckrát nepozvali. Samozřejmě, protože srandu s právníkama nemůžete dělat. Myšlení lékaře a myšlení právníka se vždycky trošičku malinko liší. Zatímco od nás se ta špetka humoru vyžaduje, právník ani ťuk. A samozřejmě taky, zatímco vůbec to myšlení je jiné, zatímco my lékaři se snažíme o to, aby to šlo, tak právník se snaží o to, aby to nešlo. A o to oni mají ty palmáry. Že? My kdybychom léčili tak, jak oni soudějí, tak všichni umřou. Vždycky je nějaké odročování a odvolávání a tohle, no tak je po nich. Čili je vidět, že prostě lékař, a já taky čas od času na právnické fakultě přednáším, tak jim to tak vždycky těm mladým právníkům tohle to zdůrazňuji, že vlastně musíme vždycky v té soudní síni najít nějaký konsenzus. Pokud já tam vystupuji jako soudní znalec, tak musím vždycky se tomu právu podřídit, protože v soudní síni nevede medicína, ale právo samozřejmě. Ale vy jste, pane Uzdel, říkal tady vedle něco, že teďka v Americe doložili vědecky něco o tom sexu. Já se to už... Sexuální výzkumu z Ameriky k nám přichází celá řada, ale já si myslím, že bychom měli vycházet z našich domácích. Já si nejvíce vážím z našich výzkumníků slavného psychologa, pana profesora Stanislava Kratochvíla, který napsal řadu knížek o soužití muže a ženy. A on vám přišel na zajímavou myšlenku, že muž a žena jsou dvě tak nesmírně odlišné bytosti, že to vypadá někdy, jako kdybychom byli skoro jiný živočišný druh. Ono, víte, ono něco na tom je. I v Česku vyšla knížka, která se jmenuje, že muži jsou z Marsu a ženy jsou z Venuše. Že ano, ono to mělo trošičku takový bulvární štych, ale ono něco pravdy na tom je. Určitě. A pan profesor Kratochvíl řekl, že zejména se to liší odlišným očekáváním ženy a muže. A aby se to dobře pamatovalo, tak to zdůraznil krásnýma zkratkama. Žena očekává popo, dupo, vipo a vice. Popo znamená posedět a popovídat. To je to krásný večer, jo. Sedíme, na stole stojí flaška vína, v krbu praská oheň. A teď ona žvaní, že jo. A hned v zápětí musí být dupo, což je duševní porozumění. Aby ta řeč tomu chlapovi nešla jedním uchem tam a druhým uchem ven, ale také mezi těma ušima, kde i my muži máme občas orgán, kterému se říká mozek, aby se jako z té řeči něco zachytilo. A vážené dámy, to mě potvrďte a diváci možná také, jak to popo vypadá. Ta žena mluví, mluví, mluví a ten chlap, ten přemýšlí úplně o něčem jiném. Že? A říká, jo, jo, jistě, samozřejmě, jo, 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 ano, máš pravdu. A teď přijde kritická chvíle. A co jsem právě říkala? Vůbec neví. Neví, protože bylo popo a nebylo dupo. A pak vipo. Vycítit, co žena potřebuje. Žena totiž, a to mě jistě potvrdíte také, málo kdy řekne něco úplně na rovinu. Žena totiž většinou hovoří v náznacích. Mm-hmm. Od ženské nikdy neslyšíte větu. Zítra máme výročí svatby, běž a kup květinu. Ne, ne, ne. Ona řekne jenom, že se něco blíží. Že by se mělo něco koupit. Ten blbec se musí dovtípit sám. Většinou se nedovtípí, zapomene, růží. A potom více, vyjadřovat lásku celým postojem, přesně řečeno celou peněženkou, protože ta ekonomika je do toho zainteresovaná. Ten dárek musí být přímo uměrný jeho čistému měsíčnímu příjmu. Peněženka, že ano? Ale otevřená peněženka, ne, teda ta starýho vám bude platný milionář, který na tom sedí a nic nepustí, že ano? Že pozve na večeři. A pro večeře, to nedávno pořád byly diskuse o tom, která potrava je největší afrodiziakum, že? Erotické kuchařky, nebo víme to velmi dobře. Šampaňský, kaviár, lanýže. Ne, že by to v žaludku nějak biochemicky působilo, ale protože je to drahý. A on, když to zaplatí, ona vidí, že to je ten pravej. Některé, samozřejmě, přemýšleli jste, dámy, co na tom muži většinou ty ženy nejvíce obdivují.
Dvě věci. Zdraví, aby chlap vydržel. A potom to, čemu se říká přístup ke zdrojům. Přístup ke zdrojům v různé vývoji lidské společnosti různý. V dávnou věku to bylo to nejtučnější sousto z mamuta, který chlap přitáhl do jeskyně, že v současné době je to bankovní konto. To je prostě ta hodnota. Z Ameriky přišel, a to je ten výzkum, o kterém se tady madam zmínila, to je z Ameriky výzkum poměrně novej, asi půl roku starý, že kvalita ženského sexuálního prožitku a orgazmu je přímo úměrná výši čistého měsíčního příjmu. Vážené dámy, ať chcete nebo nechcete, s těma bohatejma vám to jde líp. Ale to je přírodní mechanismus. To už je od věky věků zakotveno, aby prostě žena hledala partnera, který se nejlépe postará o ní a o její potomstvo samozřejmě. To je darwinistický výběr, že ano. Takže některé ženy volí takzvanou smíšenou reprodukční strategii. Víte, když nenajdou v jednom chlapovi i toho zdravýho, i toho bohatýho, tak to rozdělí. Za manžela si vezmou toho bohatýho a dítě splodí s tím zdravým. Ano. To jsou známé případy manželek milionářů a bankéřů, které otěhotní s bodyguardem, nebo golfový trenér, to je taky dobrá profese na otěhotnění. Čili, abychom to dokázali odborně nazvat, tak se tomu říká smíšená reprodukční strategie. Takových případů je více, než byste si mysleli. Zatímco muž, kde pak popo dupo, ne. U, gesta, osta, seza. U. Uvařeno, uklizeno. No tak to je určitě aby pravda. Aby ta domácnost fungovala. Tady máme ty kapesníky, tady máme vyžehlený košile a tak dále. A potom taky teplá plotna. Základ rodinného štěstí. A trouba. Ne mikrovlna, kde se jenom hotové potraviny ohřívají, ale poctivá trouba. Tam se upeče svíčková. Bábovka. Takový dobrý štrůdl, co jsem tam u vás dostal. Šmerovský štrůdl. To je tmel rodinného štěstí. V současné době těžce degradovaný těma redukčníma dietama. Celý národ hubne jak bebej. Otevřete kterýkoliv ženský časopis hned na první stránce diety. Už nemáme vepřo, knedlo, zelo, svíčkovou, máme uhlovodany, tuky, bílkoviny, kalorie, tabulky a nutí nás jíst hnus. No dámy, porovnejte ten dobrý smetanový jogurt s tím jogurtem, kde je napsáno 0% kalorií. No. Ani kočky naše to nežerou. Takový hnusy. A já povídám pro Boha svatýho, komu se tohle takhle nutí pořád. No to víte, oni se zhlédnou v těch mis. Vám se to líbí, ty mis? 190 cm vysoký žirafy. Kostry obalený kůži. Jak z koncentráku čerstvě puštěný. Tam jdou. Já povím, dřív mě tam zvali ještě jako porodce, teď už tam zvou plastického chirurga. No. Takhle to degraduje. Já povím, komu se to líbí? No to víte, pane doktore, oni to vybírají ti módní návrháři, oni jsou většinou homosexuální, takže oni nevědí, jak hezká ženská má vypadat. Že ano. Oni v tom vidí pořád toho kluka s tou prdýlkou malou, jak to cupitá, že homosexuál. Zatímco my znalci, heterosexuální odborníci, víme, co je na té ženské nejhezčí. Oblé tvary. Zaoblené OTPčka, OTP, ozdobné tukové polštáře. To je to, co dělá ženskou. Ne jak z koncentráku puštěná, že jo. Tudle, já jsem to tady říkal, že tuhle měl Kraus jakousi slovenskou mis. No já jsem se toho lekl, ona ty hrnáty měla, ani složit to tam nemohla, že jo, taky nohy. A ještě, že prý je nutí, aby chodili mužským způsobem chůze. No tak se prozradila. Homosexuální vedení celého tohoto podniku mis. Čili to je uvařeno, uklízeno. U další je důležitý, prosím pěkně, nesta. Nezatěžovat starostmi. To každý chlap ocení. Přichází domů, otevírá dveře a slyší. V kape kohoutek v kuchyni, nesvítí světlo v koupelně, děti přinesly špatné známky ze školy, pohádala jsem se se sousedkou. Samozřejmě on si to všechno musí dozvědět, ale pro boha dámy, pomalu, opatrně, jemně dávkováno a ne hned ve dveřích a hned v zápětí osta. Obdiv stále.
Tatínku, tak jak ty jsi to vymyslel, to by nedokázal nikdo jiný na světě. Tohle to si vlastníma rukama, tak šikovného člověka nemají v celé Evropské unii. Toto si vymyslel vlastní hlavou, kam ty chodíš na ty svoje chytrý nápady. A takto odvážně si hovořil se svým šéfem, no takového hrdinu, aby člověk pohledal. Samozřejmě víme, dámy, že ty výkony většinou za moc nestojí. Ale ta pochvala je přece taky zadarmo. A máte ho na lopatě. A já ze své vlastní manželské kuchyně musím přiznat, takhle já si se svou ženou tuto hru hraji už 48 let. A funguje to? Funguje to ještě 2 roky a už máme zlatou svatbu. Samozřejmě tu pochvalu já pořád slyším. Čerta starýho to umím. Za nic to nestojí, že? Ale ona pochválí. A my to víme, že to je hra. My to víme, že je to jenom jako. Ale jak se to dobře poslouchá. Vidíte to. A poslední seza. Sex, kdykoliv se mu zachce. Ale to zase je samozřejmě míč na ženské straně hřiště, protože já s oblíbou cituji svou učitelku sexologie, paní doktorku Pondělíčkovou, která vždycky nám říkala, už jako mladým lékařům, chlapci, pamatujte si, ženská může vždycky, muž jen sporadicky. A je to dáno samozřejmě tou zatracenou erekcí toho stopoření toho penisu. To je tak složitý mechanismus, víte, že se tam do toho orgánu napumpuje 120 ml krve a ta krev jako zázrakem nevodí. Na vůli nezávislí. Postaví se to, kdy nechceme, nepostaví se to, kdy chceme. Čili to je prostě... Tudle nějaký sexolog říká, že nad každým stopořeným pánským přirozením by měla být sloužena bohoslužba. Jaký to zázrak se přírodě podařil. No a někdy něco selže a zázrak se nekoná, že jo? Zatímco u ženy je s obdobou pouze zvlhnutí genitálu. No tam stačí máznout trochu lubrikačního gelu a SBD pomůže. Víte, ale... Ono v té sexuologii totiž máte problém ten, že... Ty já právě ono, nic nevím. Ty poruchy jsem toho stopoření, ono to může být buď teda cévní, že ano, víme velmi dobře u diabetiků, nebo u mužů s cévníma poruchama, tam jde ta funkce toho, té erekce špatně. Ale ve většinou případů je to psychický strach, ze selhání strach, tréma, že ano. No a už to potom nefunguje, že jo. A my teďka máme možnost odlišit ty cévní od těch psychických. A odliší se to velmi jednoduše takzvanou samovolnou noční erekcí, protože u toho muže, který má jenom psychické poruchy, tak u toho nastává v noci stopoření penisu, aniž on o tom ví, zaspí. Zatímco, když je to cévní, no tak tam ani v noci ani ťuk, že? Takže ono se to teď vymysleli různý přístroje, falopletismografie, elektrokapacitní, na penis se to namontuje, ráno se ta křivka hodnotí, místo budíka. Co tam v noci došlo. V současné době to máme velmi jednoduchý, mohu poradit test, naprosto bezplatný, to je takzvaný známkový test. Ten mužský pohlavní úd se na noc omotá proužkem nepoužitých poštovních známek a ráno se zjišťuje perforace mezi těma známkami. A když ta perforace je narušená, znamená to, že v noci tam došlo k té erekci. Test je úplně zdarma, poněvadž známky mohou být ještě použity k ofrankování dopisu druhý den. Samozřejmě musí to být klasický známky, ne ty samolepící, ty čtyřlístek, fifinka, biškulí na tohleto. Normální klasická, no já mám takový den, že k tomuto účelu si myslím, že se daleko nejlépe hodí známky s portrétem prezidenta republiky. Nejenom řada žen... Budeme muset udělat přestávku, nebo dostanete z toho. Ne, pane Uzer, nejenom řada žen, i mužů vám bude vděčná. No tak vidíte to, za takže, známkový test. Protože já třeba jsem to v životě neslyšela, že se to může oblepovat známka. Že celý proužek nepoužitých známek kolem dokola. Bezplatný test. Pane Uzel, myslím, že
budou mít všichni dost, ale je to potřebný. No, taky jsou to praktické rady, samozřejmě. Je to potřebný, protože jako patří to k životu, že jo? A mnoho lidí se ještě poučí. No tak protože já si myslím, že... Já ve svým věku nic nevím. Nejenom zábava, ale také poučení. Není zase to, že si to rozvídáš, to pravda. No právě. No tak vidíš. Registrace nočních erekcí, to je problém. Tak to jsem taky v životě neslyšela. No, ani nevíte, jaký ohlas mělo paní doktorka Štrbská Plesová. To si nebudete představit, co já jsem zažila v galerii Cesty ke světlu s touhletou historkou. Jo? No tak vidíte to. No, možná, to já. I pan Hajný. Možná jako dotyčná paní doktorka se přivítal. Na to zase dívala. Je hrdá, že ano. Ne, tak to bylo tenkrát vyprávění o tom, jak někdy ta sexualita může být nebezpečná, zejména tedy jaksi pro ty lidi, kteří třeba už prodělali infarkt nebo... Ale tam máme jednoduchý test, takzvaný step test. Do druhého poschodí, pokud člověk vyjde, tak je schopen i pohlavního styku. Oni nemusí mít to. Lidi samozřejmě raději souloží, než běhají po schodech, že ano? Čili, ale ono nicméně jako test pro ty, kteří prodělali infarkt, protože já nevím, jestli jsem tady už minule vyprávěl, že já mám za sebou také praxi v Františkových Lázních. Já jsem dělal lázeňského gynekologa v mládí ve Františkových Lázních. Jenom naznačil, takže můžete rozvíst. Ve Františkových Lázních jsou totiž lázně, kde se léčí nemoci ženské a nemoci srdečně cévní. Znamená to tedy, že tam přicházely mladé ženy, které si přáli otěhotnět, a pánové po několika infarktech srdečních. Že? Kdo to v těch lázních přežije, to je předem daný. Že? No, chlapi padali jak mouchy a pochopitelně z toho také vyplývá, že vlastně každoročně se registruje pár případů úmrtí přímo při pohlavním styku. Že? Vždycky umře mužské, že? Ženská nikdy. A vždycky je to pohlavní styk mimo manželský. To je taková ta nemoc těch stárnoucích seladonů, že utíkají za těma mladýma blondýnama. Že? To nemusím být ani ministerský předseda. Že? A je to vždycky problém. Ty ženy mají v sobě obrovskou moc. Že? Ano, kvůli tomu padají vlády. Že? A žena, když ty chlapi dostatečně oblbne, tak jsou schopni zahodit kariéru. A představte si, že jsem četl nedávno, že Mata Hari, to byla slavná špionka, že ano? A tanečnice byla krásná ženská, odsouzena k trestu smrti zastřelením a z popravčí čety z 12 se trefili do ní pouze 3. Ti ostatní mířili mimo. Jo. Mata Hari oblbne nejenom tedy jaksi své milence, ale dokonce i popravčí četu. Jak je to krásná ženská, tak si říkají, škoda do ní střílet, že jo. Ale 3 teda jako byli poslušní a mířili dobře. To je zajímavý. No a jinak pochopitelně, já jsem o tom taky napsal takovou esej nějakou, že je logické, že zejména pokud do toho spadne femme fatale, jsem říkal, že osudová žena, že ano. Pokud do toho spadne člověk neskušený, který nemá sexuální žádné zkušenosti, no tak ta je ho schopna oblbnout v podstatě daleko snadněji, že ano. Pokud je to třeba ministerský předseda, který žije v monogamním manželství, nahou ženskou nikdy neviděl, takže ona mu potom ukáže, co ještě nikdy v životě nezažil, takže potom není divu, že ta vláda padne.